Já teda děkuju, že jste dorazili, že se já můžu tady pověnovat veřejně mýmu srdečnímu tématu, kterému jsem se nevěnoval vlastně pár let. Nazvali jsme to, schválně teď řeknu, abyste věděli, že jste přišli na správný téma, Nová práce lomeno důlek. V podtitulku jsme, já to, si to nepamatuju, tak já to přečtu, jak si vytvořit práci, aby byla postavená na našich přednostech, do života nám přinesla radost a pomohla nám zmírnit dopady zdražování. Tohle bylo a je v podtitulku, o to se chci společně s váma dneska vynasnažit, aby jsme na tohle vyndali nějaké odpovědi nebo možná i otazníky. Je to to, na co jste přišli? Jo, kdyby někdo ne, tak klidně, myslím, že se odchází, přichází, odchází tady, že tady vyhrožovali, že se může otvírat, ale ne. Tak. S dovolením začnu terminologií. Má to být o práci, tak práce, zaměstnání, obživa, tyhle ty tři slova, protože co člověk, to význam. Práce je hluboká vnitřní potřeba. Práce ve smyslu sebevyjádření, ve smyslu tvorby něčeho užitečného pro ostatní, je podobně důležitá potřeba jako jídlo. Vlastně. Čím míň dokážeme tuto potřebu uspokojit, tím víc v nás vzniká takový to prázdno, který v konzumní společnosti často zaplácneme nějakým konzumem. To je práce. Já ale dneska nebudu mluvit o této práci, budu mluvit o práci ve smyslu profese a obživy. Když budu mluvit o práci. Jo, ne teda o takový tý hezký, i když on tam je jako velký, velký překryv. Zaměstnání, my v našem systému, všimli jste si, mluvíme o práci jako o zaměstnání. Hledám práci, jsem bez práce, nevíš o nějaký práci? Ten má dobrou práci. Víte, co myslím. Ale to je velký omyl, pokud to budeme dělat, tak spoustu práce nezahlídneme. Pokud pro nás práce bude pouze zaměstnání. Protože zaměstnání je malá výseč práce. Je to, já jsem si tady napsal definici, včera jsem si vymyslel, výkon činností, ke kterým není nutné mít vztah, výměnou za nějaký externí pobídky. To je vlastně zaměstnání. Je to dnes nejčastější forma obživy. A obživu já si definuju jako způsob zajištění si základních potřeb. Takže když budu mluvit o těchto třech věcech, tak míním tohle. Teď test jenom technický, je mi rozumět? Jsem slyšet? Já občas tak jako s monotónním, tak kdyby se mi to stalo, tak mě upozorněte. Nějak se mi teďka se skládaly tyhle ty veřejné vystoupení zrovna do období, kdy mám nějaký něco s dutinama. Mám pocit takových jako zalehlých uší, tak mám občas potřebu udělat tohle, tak když bych to udělal a myslím, že co to dělá, tak mám jako potřebu si jako odlehnout, nebo co to je. Je to takový protivný, jestli jste to někdy zažili, mám pocit, že blbě slyším a takový prostě na huby, ale tak se to jako sešlo. Tak, proč jste tady? Dneska všechno musí začínat otázkou proč, že jo, to je základ. Jinak ještě technická, nevím, jestli bychom občas neměli otevřít, zkuste to tady společně se mnou sledovat, jako když nám začne spadat kyslík, aby jsme tady nemomdlili, nás tady hodně na tu místnost. A že zároveň, myslím, že ani ten hluk sem moc nejde, že by to mohlo jít. A já na ty dutiny tady piju, nezlobte se, že vy nepijete, já piju. Ale taky jste si mohli přinést. Tak já tady mám čaj bylinkovej na to. Takže začínáme otázkou. Proč? Proč jste tady? Asi každý nějak víte. Zkuste se na to nacítit. Proč jste sem přišli? Co si odsud chcete odníst? A nějak se o to se mnou spolu postarejte. Já se tématu práce věnuju 18. rok, jsem si uvědomil. Od narození mý starší dcery. To byl takový předěl v mém životě. Protože mě je fyzicky blbě z toho, když je někdo mimo svoji úlohu. Já nějak bytostně věřím v to, že tady máme každý nějaký úkol. A pokud je někdo, kdo je, já nevím, dobrý s dětma a prodává třeba prášky, jo, ať už prací nebo leky, tak mě z toho je prostě blbě. Když většina z nás to máme napsané teda na čele mimochodem, od čeho tady jsme, jaká je naše úloha. A teď, když prostě vidíte, že ten člověk místo toho, aby pracoval, tak hákuje, mě prostě to nedělá dobře. Na druhou stranu, když potkám člověka, který je, jak tady používám za chvilku to představím slovo důlek, který je v důlku. Jako já mám teď můj nedávný objev, jste říkali, jste z Braníka, zmrzlinárny, jak tam máte tu zmrzlinárnu. Tam je takový pán, neuvěřitelně, takový ten dar, který potřebujete, když jste ve službách. Tam prostě jste sedmý ve frontě a stejně máte pocit, že on vlastně
to má ošéfovaný. Neuvěřitelně vtipný, komunikativní, prostě úplně jako člověk na svém místě. Miluji chodit k zubaři třeba, protože moje, nebo naše zubařka Veronika, to je taky prostě člověk na svém místě. Občas se mi stane, že potkám řidiče autobusu, takového toho vtipného, výřečního, který tam vlastně občas prohodí něco na lidi. A úplně je to jako o něčem jiným, než tam je někdo takovej ten přinasranej, který vlastně většinou o něm ani nevíte. Tak to je zase slast pro mě. Prostě pro mě je to hodně fyzický, tohleto téma. Možná ze všeho, čemu se věnuju, je to prostě pro mě nejvíc. A je to pro mě podstatný, protože si uvědomuju, že, jak říkal Aristoteles, že jsme tím, co opakovaně děláme. Že když děláme něco, co nás frustruje, tak jsme frustrovaní. Když děláme něco, co nás baví, tak jsme pobavení. Když děláme něco, co nás naplňuje, tak jsme naplnění. A když jsme naplnění, tak nejsme jenom hříčkou konzumu, nekupujeme blbosti, které nepotřebujeme, protože jsme naplnění. A vlastně mě fascinuje, když pozoruju, jak pracujem, že tomu věnujem většinu bdělýho života. Že vlastně v 6 letech nás posadí do přípravky, škola je přípravka vlastně na pracovní svět převážně. A do nějakých 65 většina z nás hákuje, místo toho, aby jsme pracovali. Hákování teda je pro mě synonymum toho zaměstnání, kdy vlastně děláte něco, k čemu nemáte vyloženě vztah, výměnou za něco zvenku. Mimochodem práce, všimli jste si v naší kultuře, kdo cestujete někam jinam, tak v naší kultuře je práce zdrojem identifikace, hlavním zdrojem. Jo? Když někoho potkáte, zeptáte se, kdo jsi, tak člověk má často tendenci odpovídat tím, co dělá. Kdo jsi? Kdo jste? No, já jsem doktor, já jsem student, já jsem žák tadyhletý školy, já jsem tím, co dělám. A teď žijeme v systému, který dělí práci na dobrou a blbou. A teď máte to štěstí, že máte dobrou systémově, tak váš život je dobrý. Když máte blbou, tak je život blbý. A k tomu se ještě dostanu, to, jak dneska pracujem, není prostě v pořádku. Myslím si, je to úplně blbě, ničí nás to. Práce je hlavní zdroj stresu a stres je hlavní příčinou nemocí. Takže je to, jak pracujeme, je důležitým zdrojem toho, jak jsme tady vlastně jako churaví. Tak tolik proč, jenom mě přijde vždycky důležitý říct si, jako proč jsme se tady vlastně sešli. Jste tady pořád správně? Zajímá vás tohleto? Tak mám toho, už jsem to říkal, mám toho hodně a trošku jsem nervózní, že monologu bude hodně, abych rád, aby jsme to i probrali. Zároveň vím, že v sedm musíme být pryč. Tady je nějaký, chtěl bych pojmenovat pár vlastně prvků, které ovlivňují to, jak pracujeme. Chtěl bych připomenout smysl života v dnešní konzumní společnosti. Chci vám říct o tom, co tady teďka kritizuju, jak teda vlastně pracujeme dneska. Protože všimli jste si asi, když je něco častý, lidská mysl to vyhodnotí jako normální, když je něco normální, stává se to neviditelným. Takže já tady budu vlastně mluvit o normálních jasných věcech, které ale jsou tak častý, že je normálně nevnímáme. Ale já si myslím, že je potřeba připomínat. Technická jinak, kdybych moc drmolil, zastavte mě. Jak mám strach, že to nestihnu, tak já mám tendenci pak jet rychle. Můžu se spolehnout, že mě někdo, když tak zastavíte. Tak. 1, 2, 3 je takový vlastně jako kontext teoretický. Ono to teda všechno teoretický. Zase, tím, jak máme málo času, tak je to vlastně fakt přednáška. Já jsem tam nedal prakticky žádnou interaktivitu, aby jsme to stihli. Taky omluva, kdo máte rádi nějaký takový ty jako hračičkový věci. Žádný hračky dneska. Dneska je to práce. Hra do práce nepatří, že jo? Vy jste nějaký moc veselý, je potřeba vám přidat práci. Chci tady zmínit smysl života skutečnej, jenom připomenout. A pak chci vám v pětce představit vlastně metodu na to, jak přijít na ten důlek, jak přijít na to, co by měl člověk dělat. V šestce mám nějaký tipy na to, jak se popasovat s tím, co člověka nebaví. Ať už tomu říkáme slabý stránky, nebo takové ty věci, co nás frustrují, nezajímají. Tak uvidíte, že ve spoustě frustrace a nezájmu je často skrytý drahokam, že se něco malinko přinastaví a on to může být skvělý, že prostě nesnášíte žehlení třeba a najednou se z toho stane nejoblíbenější činnost. Mám na to nějaký tipy. A v sedmičce mám takový 7 principů, jak se vytvořit práci a v osmičce pár tipů na to, jak snížit tlak složenek. A už se z toho spotil, co toho je teda. No.
Uvidíme. Protože toho je hodně. A protože pojedu v tempu. Tak jsme požádali Šimona Peštu, tady vám ho tím představuju, z organizace Remízek, který to natočí. Mám tady záložní mikrofon, takže by nám neměl vypadnout zvuk, což už se nám jednou stalo. A vy si to budete moct pustit ještě jednou, pokud se nám to povede. Když se nám to nepovede, tak se nic pouštět nebudete. A já tady budu mít ještě asi 4 odkazy na literaturu, který pak dám do odkazu pod to video. A vy, co jste registrovaný přes mý stránky, tak vám to i pošlu. Takže nemějte pocit, že vás nějak jako zavaluju, spousta věcí přijde ještě. A to nekecám. Většinou, když to takhle, a mám to zapsaný totiž. Tak, a prosba ještě, je 5. hodina, nebo už je po 5. Nevím, jak jste na tom, kdo energeticky, co máte dneska už za sebou, jak moc pro vás bude složitý udržet pozornost. Pokusme se o to, kdyby to klesalo, já to budu monitorovat na očích, když budu mít pocit, že je to urvaný, tak zahlásím, ale jinak nějak si v tom pomožme a pouštějme sem ten kyslík, protože já cítím, jako na mě je tady trochu tak jako už husto a to jsme ještě jako by nezačali. Tak a jinak ještě k tomu úvodu, já jsem o tomhle tématu napsal v roce 2012 knížku, na tu se budu v některých oblastech odkazovat a z toho vám právě pošlu nějaký linky, buď na blog nebo na PDF-ko, že jsou tady techniky, jak najít důlek, jak si poradit s těma slabýma stránkama, je tady fakt jako ten praktický manuál. Pak já 2x do roka dělám vlastně workshop, to se jmenuje důlek třídenní pro 20 lidí, kde tady je vlastně jako teorie a ten důlek je praxe, kde vlastně jako ty lidi pracují ve skupinách na tom, co to teda vlastně jako mají dělat. A v této trojici ta přednáška, řekl bych, je takový jako úvod do tématu, nebo nějaký jako základní přehled, takový ten jako teoretický, tak aby jsme snížili očekávání. Jenom to říkám, že to jako není kniha, není to workshop, je to prostě přednáška tady knihovně. Tak a děkuju knihovně, že tady můžeme být. To je, se raduju, že máme takhle zázemí. Tak jo, tak jdu na ten kontext. Stačí to takhle k úvodu? Všichni jste teda tady, kde máte být. Volná noha, šťastný návrat, 7 pryč. Točíme to. A i to fotíme nějak. Že jo, kdyby někdo jste nechtěl být focený, tak se nějak zvohněte nebo zvedněte ruku. Ať. Máme vzpomínku. A to taky, když se nám povede, tak pošlu. Tak jo, 5 prvků toho kontextu. A začnu hodně ze široka, z výšky. První je to, jak důležitý je pro náš druh příběh. Náš druh se jmenuje Homo sapiens, máme za sebou zhruba 250 tisíc let, 300 tisíc let vývoje, s tím, že většinu času jsme byli relativně bezvýznamný druh někde v prostředku potravinové pyramidy. Živili jsme se sběrem nějakých prostě plodů, kořínků, ovoce a tak dále a lovením drobných zvířat. A byli jsme loveni většíma zvířatama. Tohle se začalo měnit někdy 70, 65 tisíc let, dobrý den, naspátek, kdy naši předci vynalezli řeč a začali být schopní vyprávět příběhy a příběhům věřit a kolem příběhů se srocovat. Příběh je to, co nám pomohlo se z toho prostředka vlastně dostat až na samý vrchol, kde od té doby šéfujeme vlastně de facto planetě. Žádný jiný druh nedokáže se srocovat s tolika příslušníkama svého druhu, který vlastně osobně nezná na základě nějakého příběhu. Teď mně přijde fascinující, že je úplně jedno, jestli ten příběh je pravdivý nebo vymyšlený. A vlastně, když to studujete, tak zjistíte, že vlastně čím smyšlenější, tím je často magnetičtější. Vidíte to hezky na takových těch metapříbězích, typu komunismus, fašismus. Vemte si, kolik lidí se vlastně dokázalo srotit kolem myšlenky komunismu, kolik kolem fašismu. Vidíte to hezky na takových těch velkých náboženstvích. Dneska já jsem nestíhal, jel jsem sem Boltem s pánem z Jordánska, bavili jsme se o Jeruzalémě, o tom, jak si Jeruzalém vlastně nárokují křesťani, muslimové a židové. A teď vlastně každý má svůj příběh a přitom je to vlastně ve finále všechno jedno. Ale ten příběh je tím, co nás vlastně dává dohromady nebo rozděluje. To je hrozně důležitý. A hezky, jak říkám, je to vidět na těch metapříbězích. Tak, potom je tohle vidět jinak. Tam vzadu zase test draku, já tady občas budu něco psát. 1922, myslím, 100 let nazpátek,
Tady byl člověk, který se jmenoval Walter Lippmann. A napsal knihu, je to jeden z otců zakladatelů PR, jestli někdo jste tady z oboru PR, marketing, reklama, tak ho určitě znáte. Kniha se jmenovala Veřejné mínění. Veřejné mínění. Je to jedna z nejcitovanějších knih v tomhletom oboru, poněvadž tam popsal několik vlastně jako fascinujících fenoménů. Mimo jiné to, že rozdělil společnost na tři druhy, vlastně lidi rozdělil na tři druhy. Nahoru dal vládnoucí elity, pak dal další byli pomocníci elit a nás ostatní nazval zmateným davem, kterým zmatený dav, není úplně k smíchu. Zmateným davem, kterým je možné pomocí PR technik hýbat doprava doleva podle toho, jak mocenské elity potřebují. Což je zajímavé, protože to bylo před stolety, když si vezmete, jakým vývojem vlastně technologickým jsme dneska prošli, jak moc vlastně nás mají v hrsti algoritmy, tak je to strašidelný. Objevil se tam jeden zajímavý termín v té knize ještě, a to je výroba souhlasu. Manufacturing consent, což je vlastně, když bych to řekl terminologicky tím příběhem, tak je vyprávění příběhů s cílem vytvořit určitý konsenzus nad tím, jak bychom měli ve společnosti fungovat. To jest i nad tím, jak bychom měli pracovat, jak bychom měli žít, jaký by měl být smysl života. Jedním ze základních příběhů našeho dnešního systému je příběh o tom, kdo jsme. A my jsme, studoval jste někdo ekonomku, ať už střední nebo vysokou, tak jste se tam učili o něčem, čemu se říká v terminologii ekonomický homo economicus. Podle ekonomické teorie většinový, my jsme racionální, na sebe zaměřený tvor, který, když to řeknu metaforicky, má místo hlavy kalkulačku, místo srdce šutr a v životě jde čistě za svým. A cokoliv vlastně dělá, jakýkoliv rozhodnutí činí, tak dělá proto, aby zmaximalizoval svůj užitek. A ostatní, ať se postarají o svý. Tohle to je příběh toho, kdo jsme. Valná většina institucí, to, jak je vlastně, jak funguje stát, jak funguje školství, jak fungují firmy, jak funguje celý náš ekonomický systém, staví na tomhletom pilíři. Je tady něco, čemu se říká Tyrkisové firmy, svobodné firmy, zaslech to někdo, tohleto? Tak tyhle ty organizace, které jsou dál ve vývoji, tak si se lišejí především právě v tom, že mají jiný příběh toho, kdo jsme. Nevěřej v to, že ono to je i vědecky podložený, že my nejsme homo economicus, my jsme homo sapiens a homo sapiens není na sebe zaměřený racionální tvor. Homo sapiens je emoční, solidární, spolupracující jedinec, který mu je nejlíp ve smečce. Tak tyhle ty organizace se odlišují v tom, že vědí, že jsme homo sapiens. A vlastně celá ta organizace funguje úplně jinak. Jak k tomu se maličko dostanu? Je mi pořád rozumět? Jo? Chci vám říct další věc, ještě dvě tady mám, o komodifikaci, ekonomický termín. Je to vlastně základní princip našeho ekonomického systému. Můžu ho nazvat ekonomický systém náš. On totiž, jak jsme v postkomunistické zemi, tak víte, jak se jmenuje náš ekonomický systém? Kapitalismus. Ale když mluvíte v naší části světa kriticky o kapitalismu, tak jste hnedka komouš. Takže kapitalismu je Lord Voldemort a vlastně se o něm nemluví. Proto já i mluvím o ekonomickém systému a o konzumním systému a tak dále. Vyhýbám se vlastně tomu názvu, i když bych neměl. Protože se pak vlastně míjíme v tom porozumění. Co chci říct, komodifikace, kdo ten termín slyšíte poprvé, tak je, to tady mám napsaný, proměna mezilidských vztahů a přírody na zboží určenému k prodeji tak, aby ideálně všechno byl produkt nebo služba za peníze. Z nějakého důvodu, do kterého můžeme pak jít. Má to tři vlastně takové neblahé důsledky.
ten jako základní princip, o kterých si myslím, že bychom měli mluvit, protože nás mají relativně v hrsti. Za prvý je to, že to zvyšuje naši závislost na trhu, to znamená na nakupování, že vlastně se dostáváme do stavu, kdy valnou většinu našich potřeb už si nejsme schopní uspokojit jinak, než že si to budeme koupit někam. Už to neumíme vlastně si udělat v rámci rodiny, protože rodina je rozbitá, nebo jsme odstěhovaní, sousedi jsou cizí lidi, jsme uhnaní, nestíháme, tak prostě si to chodíme koupit. A to často právě do nějakých velkých nadnárodních společností, protože ty malí kolabujou. To nás tlačí do námezní práce, tohle je velmi podstatný pro to dnešní téma. Čím víc musíme nakupovat, tím víc musíme vydělávat. A poněvadž infrastruktura místní ekonomiky je v naší části světa relativně hodně rozbitá, tak většina obživy je někde prostě ve velkých centralizovaných organizacích formou zaměstnání. A nás to prostě do tohohle toho tlačí, do toho někdy se říká krysí závod. Čím víc potřebuji nakupovat, tím víc musím vydělávat, tím víc musím odjíždět a jedu. A tohleto vydělávání a odjíždění zpřetrhává vazby přirozený mezi náma a mezi místem, kam jsme odpradávna patřili. Až tak, že většina z nás dneska tam, kde má adresu, bydlí, přespává, ne tam žije. Já nevím, jak jste na tom vy, když si vezmete svou adresu, teďka představíte, kdo máte v dochozí vzdálenosti opravdu blízkého člověka. Ideálně v domě nebo v ulici. Takovýho toho, za který můžete kdykoliv přijít. Zvedněte ruce pořádně. Krása, nádhera, raduju se. Tak u většiny naší cukru takhle není. Tak to je komodifikace. Zkusím tady s dovolením nakreslit takzvaný dortový model ekonomiky. Tempo je dobrý? Tempo fajn? Dortový model ekonomiky, Hazel Hendersonová ho definovala, která říká, že ekonomika je finanční, pak je tam mezilidská a potom ekonomika přírody. To znamená, lidi odpradávna si, co potřebovali, brali z přírody, hromadu si toho udělali sami. Tady patří, sem patří veškerá své pomoc, výpomoc, dobrovolnictví, to, co zažíváme v rámci rodiny, blízkých, mezilidských vztahů. A pak máme transakce zboží a služeb za peníze. A teď, co dělá ta komodifikace? Snaží se tu pyramidu vlastně obrátit, aby tohleto ideálně, aby voda byla za peníze, aby do přírody se, když půjdeme do přírody, tak zaplatíme tam nějakou vstupenku za vstup do parku a já nevím co všechno, aby tady jsme si nehlídali děti navzájem, ale aby jsme si museli koupit paní nahlídání a tak dále a tak dále. Čím víc bude produktů a služeb za peníze, tím líp pro HDP, což je hlavní poměřovátko vlastně toho, jak se máme dobře. Tak, to je komodifikace. A poslední fenomén, který chci zmínit, je ekonomická globalizace. Ne ve smyslu mezinárodního propojení, která nám umožňuje spolupráci a vývoj technologií, který prostě všichni potřebujeme, ale systém nadnárodních smluv a institucí, které umožňují nadnárodnímu biznisu měnit místo podnikání na lusknutí prstu. Podle toho, kde dostanou víc daňových úlev, víc dotací, víc půdy zadarmo, infrastruktury zadarmo, kde jim slíbějí zrušení ochranné legislativy lidí a přírody. Tohle to znamená, nebo se propisuje v to, že velký biznis je stále větší a malý biznis je stále menší nebo krachuje, nebo je prostě skupovaný tím velkým. Viděli jsme to hezky v covidu teďka, jak vlastně tohleto se akcelerovalo. A zase si to vztáhněte k tomuto tématu, k práci. Čím větší organizace, tím menší pravděpodobnost, že tam můžete dělat to, co opravdu dělat chcete, že tam můžete najít svůj důlek. Čím menší, tím je větší pravděpodobnost, jenomže ta menší je odstrkována stále víc na okraji, že ta komodifikační síla kapitalismu je obrovská. Takže ten vlastně jako místní biznis, různá jako vlastně nezávislá tvorba je na tom hůř a hůř a hůř. Pokud nezměníme systém, tak to bude takhle dál. Je to, že normálně si hlídáme děti, jak jsem třeba říkal ten příklad, nebo si upečeme chleba, vypěstujeme si zeleninu, já vás svezu, vy mě pomůžete, uděláte mi instalace třeba doma. Prostě
Jak je to v rodině nebo v dobře funkční sousedské komunitě? Komodifikace je snaha, aby cokoliv z těchto věcí bylo za peníze. To znamená, že žádný prostě tady už na to třeba nemáme čas, nebo to považujeme za nemoderní, nebo je to jako šupácký si jako říkat o pomoc, prostě si to běž koupit, ne? Komodifikace je snaha prostě a přírodu, že jo? Hodně je to hezky vidět na přírodě taky. Tak, takže to byl ten kontext, tohleto. Teďka jdu na smysl života v konzumu. Ten je s dovolením dvojí. První je takový ten marketingový, to, co nám vlastně marketing podsouvá. A to je to, že si ten vlastně, co je smyslem života, jak ho chápem v dnešní společnosti? Užít si ho, ne? Jako zážitky. Věci, je potřeba mít určitý věci, je potřeba, aby ten život byl pohodlný, takže když není pohodlný, je potřeba si koupit nějaký udělátka, který to zpohodlněj, že už máme prostě nevím, starý vysavač, tak si kup novej a tohleto. A taky to, že bychom to měli, žijeme ve svobodné společnosti, takže můžeme to daleko dotáhnout, stát se někým. To je vlastně takový jako schovaný příslib, smysl života. Skutečným smyslem života je to, aby jsme se stali konzumentem a vlastně pracujícím, aby jsme vlastně se stali kolečkem do soukolí a aby jsme nakupovali věci, které vlastně, viděli jste klub rváčů, Tyler Durden to hezky říká, chodíme do práce, kterou nesnášíme, aby jsme si koupili krámy, které nepotřebujeme, aby jsme se vyrovnali lidem, který nemusíme. A celý ten citát je vlastně reklama nás nutí do toho, aby jsme chodili do práce, kterou nesnášíme, aby jsme si koupili krámy, které nepotřebujeme. Tam jsem možná neřekl, že tady těch příběhů z této strany směrem ke zmatenému davu je v průměrném západním městě 4 až 10 tisíc denně. Průměrný obyvatel západního města je denně terčem 4 až 10 tisíc reklamních mediálních sdělení, který valná většina nám podsouvá konzum jako smysl života. A je tam spousta různých drobných vlastně příběhů a příběžků o tom, jak máme vlastně nahlížet na svět. A já si myslím, že pokud chceme být tím, kým jsme, bez toho, že se snažíme být někým, tak je potřeba tuhle hru prohlídnout. Tak, žijeme v systému materiálním. To znamená, že musíme mít, aby jsme mohli být. Všimli jste si? Kdo má hodně, tak je hodně, kdo má málo, je míň. Jde o to, já si někdy kreslím, bude, když to nakreslím sem, je to vidět? Nebude, nakreslím nahoru. Kreslím si někdy takovej, hrozně plítvám papírem teda, ale sakra. Kreslím si takovej vlastně žebřík, který před nás vlastně velmi záhy v dětství postavěj a vysvětlej nám, že nejsme tím, kým jsme, ale že jsme míň než ti ostatní. Já tomu říkám nikdo a někdo. Máme v naší kultuře a vlastně v každé kultuře tradiční hromadu takových pěkných věd, kterýma to dětem vysvětlujeme. Pár jsem si jich tady poznačil. Dokud tě živím, budeš poslouchat. Jo, musíš být poslušný, protože ještě se neživíš. Na tebe tady není nikdo zvědavý. Taková jako pěkná věta. To říkáme těm míň důležitým. Úplně nádherná je. Jsi normální? Chovíš se normálně? To znamená, že nějaká norma definovaná, do té je potřeba se narvat, a když tam nejseš, tak tam nejseš. Vlastně nepatříš tam, seš nikdo. Moje oblíbená. Chceš skončit jako tvůj táta? No. Když se nebudeš učit, skončíš jako popelář. A vlastně těchto těch větiček, možná jste sami něco takového vypustili, určitě, že jsme Češi, že jo? Já sám jsem toho spoustu vypustil, sám jsem z toho hromadu slyšel. A čím víc vlastně se nám to daří, tohleta retorika, tak tím spíš se nám stane, že uvěříme jednoho dne, že jsme vlastně ty malí, nezvýznamní, bezvýznamní, který to musí někam dotáhnout. A začneme tahat. A jak jsem říkal, Aristoteles, jsme tím, co opakovaně děláme. Takže taháme a proto jsme tak utahaní všichni. Proto jsme všichni takový zamračený tady, jako dřem a někam to taháme. Neděláme, co máme dělat. Není to ta úloha, co máme napsanou na čele. Taháme. Protože se chceme stát někým. Hezky to vystihl ten Durden. A jde vlastně, když bych to měl shrnout, tak jde o to, že, a to jsem neřekl, že vlastně velmi podstatnou součástí konzumní společnosti, marketingových a PR oddělení je nás zmást v tom, co je život. Oni nám třeba říkají, že radost jsou radovánky. A jsou úplně dvě jiné kvality.
Tužby jsou potřeby, úplně dvě jiné kvality. Stejně jako hlad a chuť jsou úplně jiné kvality. Na potřeby se vlastně jako, jak to říct, když mám hlad, tak se najím, hotovo, nepotřebuji se přežírat. Když mám žíže, napiju se, nepotřebuji se přepíjet. Když mi je zima, oblíknu se a jsem spokojený, jedu dál. Potřeby. Ale tužby, když si koupím jeden svetřík, tak za chvilku už je to trapný, starý, vyhodím, nebo tu koupím další. Když si dám jedno kavčo, za chvilku druhý, třetí, už jsou 4 hodiny, už je pozdě, tak si dám bez kofeinu. A vlastně tužby se násobějí. A to je vlastně ta past. Když to neprohlídneme, skočíme jim na to a nikdo nejsme imunní, že jo, 4 až 10 tisíc dělení je jako sakra hodně, tak už v tom jedem potom, v tom lysím závodě. Takže pokud si spleteme tužby s potřebama, pokud jsou naše životy komodifikované, jak teda jsou ty naše jako hodně, že jsme v části světa, kde se to docela povedlo, tak musíme vydělávat. Čím víc musíme vydělávat, tím víc musíme odjíždět z domova, většina z nás. Většinou už to dneska není tak, že se jdete z horního patra dolů, že byste si otevřeli svoji provozovnu, svoji dílnu, svoji zubarskou ordinaci, svoji školku, svůj coworking. Většinou sednem do něčeho a jedem. A teď pokud jste mimo města typu Praha, kde funguje veřejná doprava, tak potřebujete automobil. Sednete do automobilu, jedete někde do pytle. A všichni vlastně jezdíme těma autama. Čím víc vlastně ježdění autama, tím méně mezilidský interakce, tak vlastně se už jako neznáme. Domů přijíždíme vyčerpaný, jenom se vyspat. Nemáte vůbec žádnou sílu tam potkávat ty debily, že jo, takový ty prostě tady cizej člověk a tohleto. Používám retoriku, kterou slyším, jo, jako na besedách, že prostě ty cizí lidi jsou, to jsou takový ty divný a to. No a cizej, víte, jak je to? Cizej člověk vám vajíčko většinou nepůjčí, nebo vy ani nemáte odvahu tam zaťukat a poprosit. A děcko většinou ani byste mu nesvěřili, že jo? A teď jste na to vlastně sami. Když máte děti, tak je to jako to nejhorší vlastně, co se vám může stát. Nebo nevím, starýho rodiče nebo babičku, o kterou pečujete. To taky vlastně, tam to taky pochopíte, jak důležitý jsou vlastně ty mezilidský vztahy. A na druhou stranu, jaký je to peklo, když jste na to sami. A to je vlastně ten ideál, protože pak si to kupujete. Pak jste ten vlastně konformní konzument a konformní vlastně dělník, který vlastně musí vydělávat a je v tom křečkoběhu. Jsem si dal nějaký mátový čaj, hrozně mi v tom vysychá jako krk. Máta je blbá, co? Úplně na tohle. Vždycky napiju a najednou... Tak. Jak dneska pracujeme, to je moje takové, co vždycky chci rozbrečet, takže kdybych si rozbrečel, tak si to neberte osobně. Práce teda dneska, když se řekne práce, tak je to obživa a obživa je zaměstnání. Tomhle máme relativně jasno. A to nejenom my Češi, to je vlastně platí planetárně. Když se, a tohle bylo nějaký prostě pro mě obrovský aha před lety, když jsem s tím tématem začal, společnost Gallup dělá vlastně, výzkumná společnost, dělá napříč, nevím, jestli ve 115 zemích dělá takzvanou studii angažovanosti, že se snaží zjistit, jak moc lidi těší jejich zaměstnání. A teď z této jejich studie, kterou dělají každých x let, tak vyplývá to, že 9 z 10 lidí nemá vztah k tomu, co dělají. K tomu, čemu tráví, čemu dávají vlastně od 6 do 65 let často. Jo, když se toho dožijem teda, že spousta lidí umře dřív, že to nevydrží. Ale z toho posledního před covidem výzkumu vzešlo, že jenom 13% zaměstnanců těší to, co dělají. Pak je nějaká míra šedi, samozřejmě, až vlastně máte lidi, kteří to tak strašně jako zlobí, to, co dělají, že vlastně sabotujou i tu práci. A když bych měl popsat typickou firmu na příměru fotbalu, co se týče angažovanosti, tam máte 11 lidí, kteří se nějak společně snaží dát góla. Tak z těch 11 se jenom 3 snaží dát góla, z toho 2 vlastňáka. Takhle dneska vypadá typická firma. A to je vlastně strašlivý. Strašlivý pro člověka, jako jsem já, který ho vychovali k neplýtvání. Mě vychovali babičky, ještě jsem byl v 70. letech, nesmělo se plýtvat a tohle je jako šílený. Když si představíte, kolik z nás, vlastně v tom jedeme všichni, proto se tomu nikdo nediví. Nedivíme se tomu, že posíláme malí děti do první třídy dělat něco, k čemu vůbec nemají vztah, jenom výměnou za známky a vidinu toho, že se dostanou do druhý, do třetí, do pátý a pak na střední. Nedivíme se tomu. Vlastně no, my jsme to vydrželi, oni taky vydrželi, ne? Vlastně to musíte držet a vydržet to. No. Máme takovou hezkou zkratku v našem jazyce, KZP, znáte? Slyšeli jste? Konečně zase pátek. KZP? Moto.
moto českého zaměstnance, konečně zase pátek, nejenom českého, Thanks God it's Friday, oni to mají všude. A, ale ta česká má ještě jednu jako hezkou konotaci, kurva zase pondělí. Což, když se nad tím zamyslíte, tak je vlastně opravdu pekelný, protože máte život. A teď nám se ten život tak smrsknul, tak se nám natáhlo vydělávání na život, že ten život vlastně často ani není, že my máme ty 4 týdny dovolený, nebo 5, nebo kolik toho je. Pak máme ty víkendy, kdy vlastně čím jste starší, tím jste unavenější a vlastně dost často se vám stane, že ten týden nějak jako relaxujete, abyste dali ten další týden. A pak jste jenom naštvaný, když blbě vyjdou ty státní svátky. Každý rok takový rituál, že se kouknete a teďka, ano, pytle, víkend, sakra. A to je taky vlastně fajn se tomu zasmát, ale je to vlastně strašně smutný. A ještě říká se, vydělávat na život je jako šetřit si sex na stáří. Je to vlastně úplně nesmyslný. Je to úplná blbost. Ale teď, když si to nakreslíte, jo, jak vlastně život vlastně se nám smrsk a to je všechno jako vydělávání. Teď si vemte, když do toho započítáte všechno to dojíždění, tu relaxaci, to, že, já nevím, jedete na firemní team building o víkendu, jo, že si musíte koupit nějaký krámy do té práce, jo, že tam je hromada vlastně skrytýho času, který patří do té škatule vydělávání. A teď si vemte, kolik se dožijem, jo, že naděje na dožití u chlapů je 76, u žen 78, představte si, co máte odžito, jako, že toho času není tolik, aby jsme tím takhle strašně plýtvali, kdyby jsme tady byli 200-300 let, tak fajn, jako, tak si pojďme jako zhákovat trošku, ale tohle je jako šílený. No a já mám tady nějakou pomůcku, jestli jsem si ji vzal, počkejte, vydržte. Mám. Jak jsem to tady občas šermuju nožem, protože na noži je to hezky vidět. Co je úloha nože? Krájet, řezat, že jo, je úloha nože. Stejně tak každý z nás, jak jsem říkal, máme nějakou úlohu. Každý to má napsaný na čele. Akorát jsme od toho většina z nás pěkně odpojený, protože systém nás odpojuje, protože máme být konzumentama a dělníkama. Co byste udělali pro to, abyste zlepšili výkon toho nože? Nabrousit, že jo? A kde? Na ostří, na tupí nebo na rukojeti? Co byste brousili? Ostří. Logicky, ostří, že jo? Každý z nás taky máme úlohu a jsme v něčem dobrý. Pokud chceme být ještě lepší v tom, v čem máme být, musíme ostřit ostří, to znamená ty silné stránky, musíme posilovat silné stránky, najít ten důlek a jet. Jenomže se podívejte na náš školní systém, podívejte se na naše firmy. Tady se to hezky musí zaostřit, tady hezky, ať je to pěkně, celý naostřený kolečko, ozubený do systému, soukolí. Tak tohle možná, jestli to vidíte poprvé, zkuste si to uvědomit, tohle je prostě logický. A to, co děláme my, je blbost, nelogická. No, tak. Takže jsem se nerozbrečil, je to dobrý, ale už jsem si asi zvyk. Tak, už jsem říkal, že většina práce, teda ve smyslu profese obživy, probíhá v nějakých velkých centralizovaných organizacích. Když ty organizace studujete, zjistíte, že to jsou totalitní struktury, že to je velmi podobný Československu 70. let a já mám obavu někdy, občas se dostanu do prostředí, kde mám pocit, že to je Sovětský svaz 70. let, že to není Československo, že to je ještě horší. Jo, že to je, jo, máte prostě pracovní povinnost, nařízený dress code, máte hezký slova, tam jsou propustka, představ si, dovolená vlastně, může se dovolit. Jo, je tam spousta vlastně jako, zase je to tak častý, že nám to nepřijde vůbec divný, ale prostě si uvědomte, když si vezmete, a školy taky, školy jsou taky totalitní organizace, že my vlastně od 6 let trávíme život v totalitě. Divíte se potom, že nemáme už demokracii, že už máme plutokracii, že vlastně neumíme demokracii, my neumíme kriticky myslet, protože trávíme život v totalitě. Což je taky vlastně jako důležitý kontext pro tu práci. A já jsem si tady udělal takovou pomocnou kresbičku, to se snažím vždycky kreslit. A vlastně my jsme v nějakým kontinuu, že jo, už jsem říkal, člověk tady má nějakých 250 let a já mám takový vlastně jako časový snímek světa hierarchického, v kterým žijem nějakých 10 000 let, posledních 12 od doby, kdy se ustálilo klima, člověk začal hospodařit, tak vlastně vyvinul mocenský hierarchie. Předtím jsme žili v tomhle a zase do toho směřujeme teďka.
Takže zkusím jenom popsat ten svět, z kterého jsme všichni vzešli, v kterým dneska vlastně funguje stát, fungují firmy, funguje školství, vlastně to všichni známe. Je tam chytrej, který vymýšlí, a pak jsou tam takový ty ostatní, který mají vykonávat a který je potřeba kontrolovat. Říkáme tomuhle nadřízený a tohle jsou podřízení. Je tam nějaká prostě nakreslená moc, někdo je důležitější a někdo je méně důležitý. Základem fungování je povinnost. Má to krásný kořen to slovo, slyšíte ho? Vina. S vinou přichází většinou trest a s vinou trestu přichází strach. To znamená, tyhle ty organizace jsou velmi efektivní, lidi tady jsou lidskýma zdrojema, ale je to celý takový jako ustrašený, hodně to stojí na strachu, není tam tím pádem kreativita, vášeň, lidskost, je to vlastně takový namazaný stroj. Funguje velmi dobře, ale není tam vlastně jako to, co nás lidi dělá lidma. Jde tady o poslušnost, to znamená, musíte vykonávat povinnost a očekává se, že ji budete poslušně vykonávat, že budete poslouchat ty nadřízený a děláte to proto, že za to něco dostaneme. Nějakou nejdřív známky a poplácání a pak peníze, vidinu povýšení, služební auto, lepší kancelář, už ne ve sklepě, ale nahoře. A pak samozřejmě je tam strach, že můžeme dostat za uši, když nedodáme. Protipólem. A tohle vidíte dneska, jak jsem tady zmiňoval, ty svobodné firmy, tyrkysové firmy, svobodné školy, demokratické, myslím, že sousedské zájmové spolky v rodinách, myslím, že dost často to už takhle dneska funguje. Už tam není jeden mocný a ostatní bezmocný, ale jsou tam vlastně podobně jako ve sportu, to známe. Lidi mají rozdělené role, každý ví, co od druhého očekávat a funguje to na principech sebe, řízení. Nepotřebujete tam mít armádu manažerů. Můžete zase, když tak, Bar, můžeš otevřít trošku? Já už se tady... Tohle může být, přijde mi, že stále si neuvědomujeme, že můžeme fungovat bez povinnosti. Že protipólem povinnosti je závazek. Dobrovolný závazek. Představte si, že z každého z nás visí hromada provázků a my, když se na něčem dohodneme, tak svážím provázky. A vy, když zaberete, tak to musí držet. Když to nebude držet, když se nebudete umět chovat zodpovědně, nebudete schopná zodpovědět na mý potřeby, nebo odpovědět na mý potřeby, tak se to celý sype a vracíme se do pyramidy. Protože tohle máme vyzkoušený, tohle máme v genech, že jo, v tom jsme byli x generací teďka. To jest protipólem poslušnosti je zodpovědnost. Taky nádherný slovo, vidíte, kořen? Odpověď, schopnost odpovědět. Zkuste si to říct v různých jazycích. Vždycky tam je nějaká schopnost reakce. Ability to respond, v němčině, taky ve francouzštině, ve španělštině. Vždycky je to nějaká schopnost reagovat na potřeby druhých a nějak to vybalancovat s mýma. To je zodpovědnost. To je to, co musíme naučit naše děcka. To je to, co se musíme naučit i my, pokud chceme fungovat v tom svobodnějším formátu. A co mně přijde taky oči otevírající, je to, že už to neděláme, protože za to dostaneme prachy. Tady fungujeme proto, že nám to přijde smysluplný. Máme možnost spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, s kým, za kolik budeme dělat. A děláme to s lidmi, který máme rádi, který nám jsou blízký. Čím víc se nám podaří tyhle ty tři elementy, tím víc jedeme na vnitřní pohon. Tím víc je tam šťáva, tím víc vám zářejí oči, tím víc rozhodujete rukama a jedete. A baví vás to, jedete. Peníze jsou tady samozřejmě taky, ale ty jsou vlastně jako vedlejším produktem. Není to ten důvod, tady je to důvod. Tady ta externí motivace je to, proč tam vlastně fungujeme. V tomhle tom světě věříme, že jsme ten homo economicus, tady jsme homo sapiens. Tady jsme lidský zdroj, když vlezeme do té organizace. Víte, že máme oddělení lidských zdrojů, který jehož úkolem je oddělovat lidi. Slovo oddělení je taky nádherný. Vlastně lidi jsou v odděleních, nebo jsou v útvarech, jsou v divizích. Je tam hromada tohohle toho militantního žargonu. Je hezký zaposlouchat se do toho, jak vlastně korporace popisuje svoje struktury. Pak je tady důležitý taky to, že vyprávějí se ty různý příběhy. Tak jeden z příběhů říká, že není všeho dost. Čím víc v tohle uvěřím, tak tím víc na ostatní nalížím jako na konkurenci. Čím víc jsou pro mě ostatní konkurence, tím víc si schovávám ty své věci, tím víc soutěžím, tím víc se poměřuju, tím víc je to celý takový vlastně křečovitý. Na druhou stranu, čím víc uvěřím v to, že všeho je dostatek, tím víc jsou pro mě ostatní partneři a já s nima spolupracuju. A k tomuhle se možná ještě pak vrátím. Bylo mi trošku rozumět, tohle mi přijde jako důležitá kresbička pro celý ten kontext.
Máte sílu ještě? 3/4 hodiny za náma, já jsem tak jako v polovině asi, nebo... Růza. Baterka bude muset běžet, viď, v 6, tak pak pofičíš. Tak jo. Práce může být trojí, a já to navážu na tohle. Slyšeli jste historku o stavitelích katedrál? Na tom to zkusím vysvětlit, taková provařená. Vy jo. Chlapík jde kolem stavby, kde něco vlastně vzniká v jeho čtvrti a chce se zeptat, co to vlastně jako se tam děje. Tak osloví prvního dělníka, zedníka, a zedník říká, no, mě to mistr neřekl, já tady prostě kladu cihly. Běžte se zeptat tamhle kolegy, ten bude určitě vědět. Tak jdete dál, zeptá se toho druhého a ten taky vlastně, jako stavíme tady zeď, ale vlastně jako nevím. No, ale tady náš předák, ten vám to odpoví, běžte za ním. Tak jdete za tím třetím a ten se úplně jako nadchne, že se ho někdo ptá a začne ho vysvětlovat, že tam roste katedrála. Že to je něco, co v té čtvrti vlastně strašně dlouho chybělo. Že to bude místo, kde se budou moc potkávat lidi. Kam budou moc lidi vlastně jako dojíždět i jako za turistickou atrakcí. A že to je prostě velký a že konečně. 3 lidi dělají vlastně stejnou práci. Jeden klade cihly, další staví zeď a třetí staví katedrálu. A dělají vlastně všichni stejnou věc. První pracuje. Druhý, řekněme, dělá kariéru. A třetí tu práci pojal jako poslání. Když se nad tím zamyslíte, tak vlastně my hodně vlastně práce pojmenováváme podstatnýma jménama. Všimli jste si formou pozic. Všimli jste si toho uklízečka, doktor, právník, prostě podstatný jména. A čím víc tohle děláme, tím víc se dostáváme do rizika, že vlastně nás to hodí někam, kde my vůbec nejsme. Já, Tomáš Heisler, prostě nejsem lektor třeba, nebo nejsem spisovatel. Nechci být žádný podstatný jméno. Chci spíš mluvit o tom, co mě zajímá, co řeším. A chci říct jenom, že i když jsem třeba uklizečka nebo uklizeč, tak můžu stavět katedrálu, pokud pochopím, proč to dělám. Takže já můžu hákovat, můžu tam klást cihly, můžu stavět zeď, anebo můžu taky stavět katedrálu. Ale to se mi zpravidla nestane tady, že to je spíš otázka tohoto světa. Ale práce může být trojí. Tak, pak chci říct jenom pozor na dva druhy práce. Práce na hovno, slyšeli jste? To je terminus technicus, bullshit jobs z originálu, je to taková ta práce, kde cítíte, že je vlastně, že tam není žádný smysl, že kdyby se zrušila, nikdo z toho nevšimne, anebo se lidi ještě zaradujou. Koukal jsem teď na nějaký výzkum, přes polovinu Čechů považuje svoji práci za nesmyslnou. To znamená, je v této kategorii práce na hovno. Zajímavé je, že čím víc je práce na hovno, tím je víc honorovaná. A naopak, všimli jsme si toho v covidu. Všimněte si, kolik platíme zdravotníkům ve školství, zemědělcům, řidičům, lidem, bez kterých jsme se v tom covidu to bylo vidět. Jsme se neopešli bez nich, prostě bez nich by to celý kolabovalo. Na druhou stranu, hromada z nás byla na home officech. A vlastně jsme byli rádi, že chvilku jako neotravujou, že jsme vlastně jako, že jsou zavřený. A tam vidíte, to jsou občas rance, že jo, co ty lidi dostávají. To je taky vlastně jako zajímavý takový jako rys. A pak je tady práce prekarizovaná, nevím, jestli jste slyšeli, taková ta na rozdíl od zaměstnaneckého poměru, tak jak jsme na ní byli zvyklí posledních 200 let, tak je to práce taková ta agenturní, je tady termín gig economy, že vlastně si vás ty firmy najímají jenom jak potřebujou a když vás nepotřebujou, tak vás vlastně odbouchnou. Což je fajn pro umělce třeba, že když má někdo vlastně svoje renomé a někde se nechá najmout, někde performance vystoupí, tak je to fajn, ale pokud jste v nějaký dělnický profesi, jste někde v Amazonu a teď vás vlastně můžou kdykoliv odpinknout, nic za vás neplatí, nebo jen rohlík.cz, všechny tyhle ty jako donáškový kapitalismus, tak pak je to trošku jako průser. Sorry, we missed you, byl takový nádherný britský dokument, který se věnoval tomuhle tomu, velmi depresivní teda. Ale kdo byste chtěl kouknout na téma prekarizovaný práce, mrkněte na to. Pardon, nestihli jsme vás. O vlastně o takový rodince, kde oba mají tuhle tu prekarizovanou práci a je tam hezky ukázaný, jak se to propisuje do celé té rodiny, do výchovy dětí a jak to je celý takový vlastně složitý. Tak a k tomu kontextu, k té práci ještě potřebuji říct, že jsme vlastně na severu od Alp. To znamená, že nemůžeme jen tak sedět, musíme něco dělat. To je prostě tak, jako klimaticky, historicky je tady vlastně takový to, když přejedete Alpy, zjistíte, v Itálii mají dolce far niente třeba. Sladké nic nedělání. To my tady nemáme, my musíme makat.
Jedem. Co jen tak sedíš? Vem si aspoň čtení nebo něco. Jsem já vždycky slyšel v dětství. Jako běž aspoň něco. Nemůžeš jen tak sedět na prázdno. Sedět na prázdno, to je taky termín. Jedna věc. Pak jsme země takzvaný v ekonomické terminologii periferie. To znamená, že trávíme víc času v práci ve smyslu obživy a profese, než naši kolegové na západě. Vyděláváme třetinovou mzdu nebo i míň než oni. A přitom ceny máme srovnatelné i vyšší často u spousty věcí. To je taky vlastně důležitý kontext, že jsme kde jsme. Takže tolik vlastně ke kontextu, žijeme v něčem, kde vlastně naším motem je KZP, konečně zase pátek, nebo že jo, Tyler Durden tomu říká, že chodíme, vlastně trávíme čas s úplnýma blbostma. A vlastně ta situace, kdy míň a míň potřeb jsme si schopni uspokojit jinak než nákupem, tak vlastně tohleto se zhoršuje. Spousta lidí už dneska má i dvě zaměstnání, přestává stíhat. Myslím, že ten systém začne jako brzo praskat. A jak jsem říkal, práce příčina číslo jedna stresu, stres číslo jedna příčina nemocnosti a tak dále, že to vlastně všechno souvisí se vším. Fascinující mi přijde, že John Maynard Keynes, nejvlivnější ekonom minulého století, předpověděl, že zhruba v této době by nám k obživě mělo stačit 15 hodin týdně. 3 dny. Když analyzoval růst produktivity. A trefil se celkem. Akorát se netrefil ve spoustě jiných parametrů. Neodhad míru vlastně schopnosti pohybovat zmateným davem, míru toho, jak snadný je poplíst v nás radovánky a radost a tak dále. Ale 3 dny by nám měly stačit, aby jsme se měli dobře. Tak. Máte sílu ještě? Ježiš, to je dřina. Smysl života tady mám. Už jdu teda teďka na ty praktické věci. Už ty keci jsou pryč. Nebo myslím si aspoň, že by to mohlo být praktický. Tak. A teď jsme teda... Homo economicus je mýtus. My jsme homo sapiens. To znamená, máme emoce, milujeme spolupráci, když je někomu blbě, tak pomáháme. Vidíte taky, když začal covid, vzpomínáte, jak tady ta solidarita, jak tady byla, šily se ty roušky, kdo mohl pomáhal. Když začala válka na Ukrajině, tak jsme všichni pomáhali. Všimli jste si tohohle toho rysu vlastně homo sapiens. Poznáte to většinou, když nám teče do bod, tak vlastně na všechno zapomeneme. Když je zemětřesení, tak se posílá pomoc. Víte, co myslím? To jsme my. Když bych měl nějak připomenout smysl života, tak jako všichni nějak vevnitř cítíme, akorát, že prostě prout teče jinudy, tak bych odcitoval Aristotela, který měl koncept takzvaný eudaimonie. Slyšeli jste? To znamená život v souladu se svým vnitřním nastavením. To znamená, že jste v důlku, děláte to, co je vaší úlohou, k užitku ostatním, podle nějakých univerzálně definovaných cností. My dneska žijeme v systému, kde chamtivost je cnost, že jo? Vlastně je to všechno takový slušnost, jako na okraji. Ale když bychom se chtěli vrátit k sobě, tak víme, že to je pravdomluvnost, velkorysost, spolupráce, pomoc. Tam vlastně jsou určitý věci, které nás lidi dělají lidma, díky kterým jsme přežili. Freud radil, když chcete být v pohodě, zaměřte se na dvě věci, milovat a tvořit. Pokud tohle máte v pohodě, pokud máte pevný, blízký vztahy, pokud máte v pořádku vztahy a dokážete vlastně pracovat ve smyslu tvorby, máte to ošéfovaný víceméně, jo, vlastně v tom jako by mikroživotě. Protipólem teda toho žebříku je, a teď už se dostávám k tomu důlku, tak je průnik toho, co vám jde, co vás těší, co vás naplňuje, a co někdo potřebuje? Potřeba. Čím víc se trefíte do prostředka, tím víc je to ono. Tím víc jste ten nůž, který má řezat. Tohle je ten protipol. Pokud chce člověk se skočit z toho žebříku, tak je to důlek. Každý z nás procházíme v životě 3 fázema. Když je to vidět hezky na dětech. Nejdřív potřebujeme být stejný. Malí děcka kopírují rodiče ve všem, kopírují starší sourozence. Pak přijdete do puberty a snažíte se co možná nejvíc odlišit často, podle toho, jakou výchovou jste prošli. Takže se snažíme být jiní. Až se dostanete do fáze, někteří z nás, ne všichni, někdo může zůstat tady, někdo se může vrátit sem, kdy se napojíme na sebe a máme potřebu být svůj.
Ve vztahu k práci je to samý. Já buď můžu skopírovat ostatní a být 1500 account manager, nebo se můžu mrknout na ty account manažery a být trošku jiný account manager a něco jako nabídnout, anebo se napojím na sebe a jsem to já. O co víc jsem to já, o to víc je to magnetičtější. Tam je vlastně takových vlastně pár přirozených. A magnet ze své podstaty odpuzuje lidi, kteří to mají jinak, a přitahuje lidi, kteří to mají stejně. Vrána k vráně se dá. Vlastně se tam začne dít úplně jako jiná chemie. Přestává to být o takových těch, kdo to daleko dotáhne, o prachách, kdo co vydělá, homo economicus, a začíná to být o těch lidských věcech, které tak nějak všichni známe. A tady jsem měl nakreslený, kde to je, tohle. Že vlastně tady, pokud se snažím být stejný nebo jiný a jedu tímhletím štýlkem, snažím se to daleko dotáhnout a vydělat prachy, homo economicus, tak jsem vlastně na něčem, čemu říkáme volný trh, to všichni známe, že jo, ekonomie volného trhu, kapitalismus volného trhu se říká, vlastně v tom komerčním režimu, kam já, když už jdu do těch transakcí, teďka se bavíme o práci, kde vlastně já něco prodávám, někdo to kupuje, tak mým cílem tady je prodat za co nejvíc. A člověk, který kupuje, tak jeho cílem je koupit za co nejméně. Vlastně to je, a je to anonymní, je to, co zažíváme v supermarketu, v bankách, je to takový to prostě akce, sleva, ty to tam vychytáváme, aby jsme prostě vlastně jako ušetřili. O to jde. A cílem tady z pohledu biznisu, teda toho, kdo nabízí výsledky své práce, je vlastně vytěžit co možná nejvíc té hodnoty. To znamená, čím víc vydělám, tím líp. Vlastně to je ten cíl, to je to, o co jde. Tady tomu říkejme komunitní trh, to znamená, já sem jdu proto, že sdílíme něco společného, nějaký společný smysl. My takhle třeba získáváme prakticky veškeré jídlo a kupujeme jídlo od Miloše Kůrky z Probia, kafe od Fair Abio, prostě od různých organizací, které vlastně jsou na stejné misi jako my. Snaží se to dělat bio, lokálně, bez toxických plastových obalů, snaží se platit férový prachy lidem, kteří pro ně dělají. Je tam prostě spousta vlastně společného, kvůli čemu my vlastně děláme spolu ten biznis, jak by se řeklo. Ale neděláme to proto, aby jsme my získali co nejlevnější jídlo a oni, aby nám ho co nejdráž prodali. Děláme to proto, aby oni mohli pěstovat a my, aby jsme mohli jíst. A děláme to tak, aby oni se uživili a my, aby jsme si to mohli dovolit. Rozumíte mi rozdílu mezi těma dvouma světama? A to si můžeme dneska vybrat. A vlastně principem tady už není extrakce, ale reciprocita. To znamená, že energeticky by to mělo být vyrovnaný. Neměli bychom jako vojíždět jeden druhýho. Tady máte často pocit, že vás vojeli. Jo? Že často to vidíte u korporací, že malinkým písmem ve smlouvě jste si něco nepřečetli. A sorry, ale měli jste si to přečíst. Jo? Ať budete platit 2 roky. Tak to tady není. Tady, když se to stane, tak ježišmarja, aha, tak pojďme si sednout ke stolu, nějak to prostě vyřešíme. Nějak to prostě narovnáme, protože to musí být rovný. Můžete to strčit do toho? Tam asi je zima, že jo, já jsem tady spocený. Aha, sakra. Tak, teďka já jsem si vzal sem, jsme před lety vyrobili, dělali jsme konferenci Svoboda naživo, a vyrobili jsme k tomu trička a tašky. Tenkrát experimentálně jsme zkoušeli z český holnu, nebarvený, nechemický, prostě všechno jako hezký. Pak jsme zjistili, že žádný český len není, že nám paní nám prodala polský len. A říkám, ale vy jste chtěli český, tak já jsem vás to nechala. No. ale je to držák, ale proč to ukazuju, že jde o tohle. Dělejte, co milujete a milujte, co děláte. O to vlastně jde. Jde o to vztáhnout se k tomu, co mám rád. Jako dělat to, nemít to oddělený. Takže já vám chci teďka ukázat metodu na to, jak dělat víc toho, co milujete, a pak mrknout na to, jak se dá udělat to, že se i zamilujete do toho, co třeba dneska nemusíte. To ne, že bych vám tady ukazoval, že máme skvělou tašku, to vůbec ne. Kde mám poznámky? Ale je držák jak blázen, je to prostě strašně povedený výrobek. Polský len drží. Směs lunu a bavlny. Teda. Jo. Takže teď jde o to, jak to udělat, když chce člověk seskočit z toho žebříku do toho důlku. Prakticky. Jo, tady to mám. Pár otázek, jinak to bude teda zaznamenaný, takže se nemusíte nic psát, je toho hodně, co budu na vás chtít nasypat. Takže co vám jde, co vás těší, co vás naplňuje a co někdo potřebuje?
Jedna z cest, jinak tohle je jedna z těch věcí, co pošlu. Strana 286 až 291, je tam 28 metod, jak vlastně najít důlek. Takže to tam, to nějak přijde, uvidíte, třeba v tom něco najdete. Tak, ale jinak, v čem jste dobrý, jak na to přijít? Protože to je dost často něco, co máme od malička a je to takový, a umí každý. Všimli jste si, že když jsme s něčím od malička, tak to přestáváme vidět a máme pocit, že to není nic speciálního. Ale ostatní s váma chodí a říkají, tyjo, to je borec, to je dobrý, to mi tak pomohlo. Takže jeden z indikátorů je to, že vám za to druhý děkujou. Chodí za váma s tím. Jo? To znamená, s čím za váma lidi chodí? Co po vás chtějí? Co vám jde levou zadní? Jo, že prostě třeba vás to vůbec nebaví, ale jde vám to levou zadní. Tak to je indikace toho, že tam máte nějaký vlohy. Nádherný slovo teda mimochodem, vlohy. Někdo vám tam, když se vkládalo, tak vám tam někdo něco vložil. Co vás naplňuje, co vás volá, najdete podle toho, kde si nemůžete pomoct. Téma, kde vlastně se tomu musíte věnovat. Ono vás to strašně rozčiluje, nebo vás to hrozně nadchává. Přitahuje vás to, volá vás to, dělá vám to fyzické projevy. Úplně jako, když se, a to může to být dětská chudoba, bezdomovectví, kvalita života, jídlo, krajka, indický jídlo, může být cokoliv, ale vy tam máte něco v sobě, co vám prostě dělá v tom tématu emoce. A co vás těší, je to, kde se dostáváte flow, znáte ten termín? Stav, kdy nevíte, kolik je, vůbec neřešíte, nepotřebujete čurat, kakat, jíst, neřešíte, co si o vás myslí ostatní, prostě jste se ztratili v čase. Prostě jste tady a teď. Tak tohleto. A tam je potřeba vycvičit všímavost, začít si toho všímat, co to je, protože dost často je to jako, že si toho člověk nevšimne, jak všichni fičíme v tempu relativně. A poslední, co někdo potřebuje, je otázka toho, co druhým prokazatelně zlepšuje život, co řeší nějaký jejich skutečný problémy. Že spousta práce dneska, jak žijeme v té komodifikaci, tak se vymýšlí spousta různých kravin, jak o tom mluvil ten Durden. Takže opravdu je to někomu k něčemu, opravdu to zodpovídá nějaký otázky důležitý, něco to zlepšuje. A pokud bych mohl doporučit, pokud se chcete vydat na cestu za důlkem, tak běžte za tímhle. Tohle vás tam zavede. Možná to téma, ale já bych šel za tím, co prostě děláte rádi. Prostě dělejte víc toho, co děláte rádi a zkuste pozorovat tělo, protože tělo vám to řekne. Až se dostaneme k těm detailům. Tak, a ta metoda, je to konkrétně od Markuse Buckinghama, to je takový vlastně autor, pro mě to bylo obrovský aha tenkrát. Staví to samozřejmě na předpokladu, který jsem tady demonstroval tím nožem. To znamená, že každý máme nějakou úlohu a chceme brousit ostří. Tak samozřejmě na tom to stojí. A máme silné stránky, které brousíme, a pak máme slabý. A ty je potřeba nějak se k ním postavit, taky se k tomu dostanu. Ta metoda nahlíží na silné stránky jako na činnosti, kdy máte vlastně hromadu činností, z kterých se sestává náš život, a pak nějakou kupku nečinnosti. V naší kultuře té nečinnosti moc není většinou, protože musíme něco dělat. Ne? A teď z té hromady činností je něco, co mě extrémně baví, extra, baví, těší, pohlcuje. A pak je něco, co mě teda jako opravdu jako ničí až, jo, ničí, frustruje. Jsou tam nějaký extrémy, všimli jste si každý u sebe? Každý to většinou má, ne, nebo ne, jo? Jste ještě pozornost, držíte? Všichni? No, počkej, na ně kouknem. Jo. Tak, a teďka vlastně jde o to, už jsem to říkal, začít si všímat těch činností, co to vlastně jako je a na čem to záleží. My když děláme ten důlek, Martin byl třeba, tak tam je vždycky vlastně přípravný období, nějaký 3-4 týdny, kdy já lidi prosím o sebe výzkum, aby si vzali blok a vlastně si zkusili zapisovat ty situace, kdy se ztratíte v tom čase. A prosím, aby si zkusili všimnout na základě čeho. Čím to bylo? Bylo to to, že tam byli nějaký skvělí lidi, nebo že jste byli připravení, vyspalí, že to bylo na jaře, že jste, já nevím, co tam všechno jako mohlo být, co to způsobilo. A hledáme vlastně, jak jsem říkal, hledáme činnosti, na který se těšíte, během kterých se ztratíte, po skončení kterých máte takový ten blažený pocit,
A říkáte si, tyjo, kdy si to zase dám. A máte v tom výsledky. Hledáme činnosti s těma čtyřma parametrama. To jsou silné stránky podle definice této metody. A výsledkem toho je, že si tu silnou stránku ve formě činnosti sepíšete do formy nějaký věty nebo nějakých odrážek. A to, že je to fakt silná stránka, poznáte podle toho, že když si to přečtete, tak cítíte vždycky takový to jako, jo, to je ono, to je ono. Tohle, když bych mohl dělat, to je přesně ono. Ďábel je v detailu, teda tady u této metody. Dva příklady z mýho života. Mojí silnou stránkou může být tohle, co tady teď provádím. Veřejný přednes. Za předpokladu, a těch předpokladů tady pár mám, že je to moje téma. Že můžu být tím, čím chci. Můžu vypustit prostý slovo třeba tady, nebo říct tady něco osobního a vy mě za to neodsoudíte, nebo si aspoň myslím, že to je minimálně 60 minut, spíš 90, to jsem zjistil, že je tam hromada lidí, kteří jsou tam dobrovolně a chtějí tam být. Možná je to pro někoho divný, ale mně se dost často stávalo v korporacích, že mi tam nahnali lidi, nebo na vysokých školách, že prostě někam přijdete, teď máte plný sál lidí, kteří tam jsou výměnou za zápočet. A teď úplně jsou mrtví, nezajímá je to. Si říkáte, co to je? Vůbec vás to nebaví, je to vlastně slabá stránka, jak blázen. Přednáška úplně mizerná, jenom díky tomu, že tam není ta dobrovolnost. Je důležité, abych byl připravený, mám tady nějaké noty, do toho furt koukám. Je důležité, abych byl vyspalej, aspoň trošku odpočatej, aby bylo jaro nebo podzim. Mně tohle nejde v létě a nejde mi to v zimě příliš, z nějakých důvodů. A potřebuju, protože mi vysychá v puse, tak nějaký to pití, ale po dnešku vím, že to nemá být mátový čaj, že to je úplně blbě. Druhá silná stránka moje, já hodně píšu, vlastně tím se živím, nějaká forma eseje nebo jinýho prostě slohového útvaru. Tak zase, aby to byla silná stránka, musí to být osobní příběh, nesmí mě nic rušit, musí mít vlastně jako vyhrazený čas. Ideálně, ale abych měl blízko svý blízký lidi. Musím cítit pnutí a zájem, musí to být jako moje téma. A nesmí tam být žádný omezení, jak občas, když dostanu z časopisu, jo, že maximálně 5000 znaků, nesmí tam být i forma, tyhle ty různý jako kraviny, tak to všechno vlastně přispívá k tomu, že vlastně mě to vůbec nejde, že to je vlastně slabá stránka. Podařilo se mi to nějak vysvětlit trošku. Je to pro mě oči otevírající, mě to tenkrát před těma lety změnilo vlastně úplně pohled, protože do té doby já jsem žil v tom, že prezentace je moje silná stránka. A vlastně zjistíte, že to je blbost, protože někdy jo, někdy ne. A vlastně vám vůbec nedojde, že tam je hromada malých detailů, na kterých to záleží. Tak a bude to zase něco, co vám pošlu, že je ta metoda tam je detailně popsaná. Tak co je důležitý teda pro cestu do toho důlku, tak je vylíst ze zóny komfortu. Znáte ten model? Všichni máme rádi svoji pohodičku, svý lidi, svý prostředí, neradi mluvíme většina z nás na veřejnosti, jsme takový ostýchaví, my jsme dost introvertní národ celkem, jinak my Češi, nejsme jako amíci, který vlastně se s váma dají do řeči a povídají si, že jo, tak prostě máme rádi to svoje pohodlí. Jenomže když jsme v pohodičce, tak se nic nenaučíme. Potřebujeme vlastně jako jít z kůží na trh, potřebujeme jít do nových projektů s novýma lidma, něco si zkusit, něco říct, prostě něco někde vymyslet. Učení. A musíme dát ale bacha, aby to nebylo moc, aby jsme se nestrapnili, aby jsme se vlastně jako nezničili, že já nevím, když bych, co to může být, víte, co myslím, jako že když bych si prostě, no, když byste prostě jako třeba vůbec nic neumíte a teďka prostě jdete něco někde přednášet, tak se prostě můžete tak strapnit a zničit, že už nikdy nevylezete. Takže to jako opatrně, abyste nespadli do strachu. A já jsem si zavedl termín těšostrach. Těšostrach. A jsem velký zastánce zdravý míry těšostrachu v životě. To znamená těšení se na něco nového, kde se zároveň trošku bojím, protože tam jsou ty nové věci. A to je to, kde se učím, mám pocit. Tak to doporučuju. A myslím si, že to přichází právě v situaci, kdy jdeme do nových projektů, s novejma lidma, v nových kontextech, kdy prostě vykročíme z těch svých vyjetých drah. Tak to bylo dělejte, co milujete z rychlíku. Bylo mi trošku rozumět. Tak teďka milujte, co děláte. To znamená ta druhá strana, takový jako mytí nádobí, želení, Excel, kdo jste říkali Excel, že jo, různý prostě blbosti. Zase to pošlu, strana 252 až 4, je tam 9 základních metod, jak se na to kouknout. Já tady mám asi 5-6 příkladů. Velmi často je to otázka toho, že si nezodpovím proč, že já vlastně někde hákuju, někde jedu Excel, někde prostě uklízím, a vlastně si nepřipomenu, proč to dělám.
že když se napojím na to svý proč, tak často vlastně nudná, frustrující činnost může být úplně skvělá. Takže proč? Pro mě třeba, mě živí nakladatelství a já vlastně nakladatelskou činnost, což je hodně jako mailování, koordinace, já to vlastně nesnáším. Ale protože vím, proč to dělám. Věřím v to, že knihy můžou ještě dneska změnit svět, miluji šířit knihy, tak prostě se to dá. Jako nejsem z toho urvaný, ale prostě se to dá, protože chápu, proč to dělám. Dost často je to otázka míry. Já toho možná dělám moc, takže jsem jako přežraný. Nebo málo. U mě to je občas otázka psaní, protože já strašně píšu. A někdy se tak přepíšu, že mi z toho je blbě a už nechci nic psát. Takže vím, že si musím dát voraz a dát si toho míň. Často je to otázka osamělosti. Vervou se to lépe táhne, to jsem si všiml třeba na zahradě. Já zahradničím hodně, nebo kosím. Kosit sám versus kosit s dalšíma chlapama. To je nebe a rudy. Zahradničit sám versus zahradničit tam vlastně s holkama našima nebo s mojí mamkou, takový můj zahradnický partner, tak to je úplně jako vojný level. To znamená dělat to s někým. Nedostatek schopností může být dost často, jo, že mě to prostě nejde, neumím ten Excel. No, tak se to prostě zkusím naučit, dám si nějaký, někde si něco vygoogluju, pustím si YouTube video, malinko se to naučím. A pak mám žehlení, u svý Peťky jsem si všiml. Ona žehlí jak mašina a má to ráda. A víte, jak to dělá? Valná většina lidí kolem mě nadává na žehlení. A teď prostě Peťka je vlastně široko daleko jediný člověk, který miluje žehlení. Ona si k tomu vždycky, ona miluje filmy a vždycky u toho sleduje filmy. Takže jede, vyžehlí tyho 4 hodiny, normálně obrovská hromada a zkoukne u toho 2 filmy, je úplně nadšená. Win, win, win. Takže často tam může být nějaká pomůcka, která vám vlastně může z hnusu udělat vlastně něco úplně skvělého. Tak a pak je tady vlastně, když se podíváte na ten stav flow, tak on má nějaký principy. Když se chcete dostat do flow, tak potřebujete jasný cíl té činnosti, potřebujete jasný proces, jak se k tomu dostanete, potřebujete zpětnou vazbu na to, jak vám to jde a potřebujete správnou míru výzvy a dovednosti. Výzva a dovednost. Když je to moc lehký, tak je to nuda. Když je to moc těžký, tak vás vlastně jako chytí stres. To znamená, že když na metafoře skoku do výšky skáčete 105, tak si to musíte zvednout na 107, aby to bylo jako zajímavý. Já tohle aplikuju na mytí nádobí, což třeba je činnost, kterou miluju. Miluju to z meditačních důvodů. Ale kde si to jako zvýším, tu výzvu, tak se snažím mít s minimem vody. Doma mi nadávají, že jako šetřím. Ale prostě mě baví vlastně, a mají to bez teponátů, bez vlastně jenom horkou vodou. Když jdeme občas někde s holkama našima, oni nesnášejí chůzi, jsou v takovým nějakým jako v období, kdy nemají rádi chůzi. Vymysleli jsme, teď jsme to teda dlouho neaplikovali, nevím, jestli to ještě funguje, ale že já je chytnu za ruce, oni zavřou oči a najednou je to začne bavit. Protože si vlastně zvýšej tu výzvu. Najednou je to těžký a docela sranda a dokážeme jít takhle hodně dlouho. Rozumíte mi, že prostě jsou činnosti, kde to může být opravdu jako banální a snadný. Jinak mi přijde důležitý, pokud jsou slabý stránky, tak je vlastně legalizovat. Jo, že já nevím, já jsem člověk, který to neumí s časem, tak jsem se nějak snažil to tady legalizovat a všude to legalizuju. Prostě to tak je, jako každý máme něco. Někdo má ostrý, někdo má prostě tupý, moje tupý je prostě čas, já se ztratím v čase a vlastně nevím. A legalizace, myslím, že jako pěkný slovo. Rozumíte mi? Měl jsem kamaráda, který tohle hodně dobře uměl a byl za to obdivován. Tak, teďka máme, jdu na tohle, vytvoření si práce. 7 principů, je to popsané v té žluté knížce, toho, jak si vytvořit práci na důlku. Ta práce může být placená a nemusí, ale je to vlastně jakoby biznisový náhled. Tak, za prvý, čím víc jste to vy, tím víc je to magnetický. To znamená, brána k vráně se dá. Ty, který to mají jako vy, tak to prostě začne přitahovat a ty, který vlastně by stejně byli zmatený, tak to odpudí. To znamená otázka, kdo jste, jaký jsou vaše hodnoty, jaký je váš důlek, prostě napojení se na sebe, abyste to byli opravdu vy, což je vlastně těžký, protože jsme prošli tím systémem, který nás vlastně zmátnul v tom, kdo jsme. Opravdovost je, myslím, že to o co jde. Nevím, jestli se k někomu dostalo téma traumatu.
traumatu, hlubokých vnitřních zranění, který až z 95% jsou rodinného ranku, že to na nás vlastně padá z rodičů, od rodičů a na ně to spadlo od jejich rodičů. Tak a na to chci upozornit. Pozor, je velmi tenká linka mezi vášní, to znamená stavem, kdy já se dostávám do flow, úplně mě to pohlcuje, jedu a nic neřeším, a mezi závislostí. Že, rozumíte, je tenká linka mezi tím, že opravdu dělám to, co dělat mám, a mezi tím, že jsem na tom závislý, ve smyslu, že mě to obrovsky pohlcuje, ale vlastně něco to ničí. Ničí to mě, ničí to možná mý vztahy, zachraňuji planetu třeba a vlastně jsem si vůbec nevšiml, že se mi rozpadly vztahy a že jsem onemocněl. Tak na to jenom pozor. A je to právě otázka traumatu, který je zdrojem závislostí. To znamená, je potřeba poléčit ty svý vlastně vnitřní zranění a bolístky, jakože jsme všichni prostě zranění generačně. Tím, že prostě ten svět funguje, jak funguje. Dvojka je blízcí. Blízcí, to znamená moji nejbližší, moje rodina, to je kotva. Právě proto, abych neulít do nějakého dopaminového tripu, protože práce, která vás těší, je velmi závislostní. Tím, jak se vám daří, prostě ostatní vás chválí, jede to prostě paráda. Tak když jsou tam blízký, tak ty jsou zdrojem takový té chemie, která je protilékem tomu závislostnímu dopaminu, oxytocinu, serotoninu. A jsou to vlastně kotva pro nás. Je vlastně hrozně důležitý mít tu bázi. Ať už je to prostě doma nějaká prostě nejbližší rodina, nebo přátelé, nebo sousedi, nebo něco prostě blízkého, co nás drží. Tak a to je vlastně báze. Potom to začíná tématem. To je to, o čem jsem mluvil, co vás naplňuje. Je to to, co vás pálí, co vám vlastně jako nenechá vydechnout, co vás prostě zajímá. Je to zdroj vlastně pohodu, vnitřní motivace. Je to to, proč vlastně děláte to, co děláte, že máte to téma. Jo, může to být klidně indický jídlo, tady furt ho vidím, může to být pšenice. V mý situaci je to téma práce, je to téma dobrýho životu, je to téma vlastně demokratických struktur, to jsou mý témata, kde já si nemůžu pomoct a musím se tomu věnovat. Píšu o tom, mluvím, jsem v různých aktivitách a spolcích, který se tomu věnují, protože tam mám nějaký svý vnitřní věci. Jak na to přijít, jestli to je vaše téma, sledujte tělo. Tělo vám to prozradí. Když je to vaše téma, tak se tam někdo máchá rukama, koulí očima, stojí mu chlupy, rozšířejí se mu zorničky, prostě cítíte tělo. Čím více na něj napojíte, tím víc vám tělo napojí, jestli to je vaše nebo ne. A je takový test mimotechnický, jestli dokážete napsat minimálně 50 článků na to téma, tak je to ono, tak je to dostatečně silný a běžte do toho. Nebo 50 diskuzních témat, nemusíte nutně psát. A bacha na to, čím silnější to téma je, tím pravděpodobnější je, že můžete strhnout hnutí. Hnutí, že prostě vylezete někde na stage, jako se to stalo i mně se Svobodou v práci. Já jsem vylez na stage, říkal jsem, hele, tyhle 9 z 10 lidí se věnuje práci, kterou jako nemají rádi. A je to z důvodu toho, že nemají možnost spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým, za kolik dělají. Co to je? A teď najednou se strhla Svoboda v práci a já jsem vlastně najednou byl v situaci, který si vůbec nechtěl být. Já nejsem žádná Johanka z Arku, která by měla víc nějaký ten. Tak jenom jakoby pozor, že to může být silný tohle. Tak, pak je potřeba něco umět v tom tématu. Dovednost. Můžete být nadšený aktivistický vlastně jako člověk s vlajkou, který mává na lidi, aby to šli řešit, ale pokud vlastně nebudete mít co nabídnout za chvilku, tak tam jako to těžko prokape k tomu případnému jako produktu. To znamená, že to musí být přínosný. Amatérismus prostě nestačí ve smyslu amare, milovat tu činnost. Je tady teorie 10 000 hodin, podle které se zjistilo, že k mistrovství potřebujete se vlastně propracovat. Když vaříte, tak provařit. Když píšete, tak propsat. Prostě, že to opravdu chce nějaký čas té praxe, aby to bylo k něčemu, aby to bylo přínosné. Jak? Projekty zadarmo, s kámošema, psát o tom, mluvit o tom, učit to. Nejlíp se člověk naučí něco, když to učí. Takže a můžete být dost často, můžete být jednoukej mezi slepým a králem. To je takový taky fenomén dneška, to vidíte, jak rychle se můžete vstát vlastně ve světě internetu guruem dneska. Napíšete nějaký článek a už vás zvou novináři, už jedete, už jste odborník na XYZ. Tak, pětka je renomé. Renomé je třeba, aby si
lidi začali spojovat vaše jméno s tím tématem. To znamená indický jídlo, Pepik, práce Tomáš Heisler. To znamená, když budu potřebovat něco k indickému jídlu, vím, že jdu za Pepikem. Prostě, ví se to. A to znamená, že je důležitý, aby mě lidi vnívali jako toho, který se věnuje tomu tématu. Toho, který vlastně umí poradit s tím, s touhletou oblastí. Protože čím více mi to povede, ten který nebo ten která, já to napíšu v mužské formě, nezlobte se, nestíhám ženu, tak je to vlastně protipol tomu, když bychom byli na tom žebříku, kde jste vlastně 1500 někdo. Kde vlastně, proč by za váma měli jít? Protože máte lepší cenu. Vlastně nemáte nic moc jiného, než, jo, takže ten který. A renomé samozřejmě nejlíp vybudujete tak, že děláte poctivě svoji práci. Že to je fakt jako poctivý plus podpořený tím, že v online světě, v offline světě vlastně vyprávíte příběh kolem toho svého tématu, příběh kolem svého života. Ten přístup je celkem velmi osobní jinak. Jo, že pokud by někdo nechtěl jít z kůží na trh svojí, tak to není pro vás. Tak je fajn zůstat té anonymitě toho volného trhu. Tak, pak je společenství. Společenství. Totiž, čím silnější je to téma, čím praktičtější je to vlastně, přínosnější, čím více to rozkřikne, tím spíš se kolem vás vytvoří společenství lidí, který to vlastně sdílejí, který vlastně taky pálí to téma, který chtějí nějak pomoct, který se chtějí nějak zapojit. A jsou to vlastně takový ty externí kolegové, který můžete požádat. Já nevím, v našem případě máme novou knížku, pomožte nám ji rozkřiknout, hledáme kolegu, nevíte o někom, poraďte, pomožte, vybíráme prachy na neziskovku, tak tady jako když byste mohli přispět, prosím, přispějte. A pak samozřejmě taková ta jako i podpora emoční, jakože to může být dneska těžký, tak prostě je tam smečka lidí, který vlastně se v tom, můžete být dost často osamocený v tom tématu, víte, jak ta společnost dneska je vlastně rozdělená. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, nezapomněl jsem nic. A teprve poslední je nabídka. To znamená, co, kde, kdy, za kolik a jak si u vás lidi můžou koupit, pokud to má být za peníze. A nemusí to vždycky být za peníze. To znamená, pokud to téma je indické jídlo, je potřeba se naučit rozlišovat tu indickou kuchyni, trošku tu naštudovat, možná si něco uvařit, zjistit, kde se to dá získat. Nějak o tom komunikovat, nějak to žít, nějak to nabízet, aby vlastně se rozkřiklo, že vy jste ten, který se věnuje, nebo ta, která se věnuje tomu indickému jídlu. Začne se kolem vás tvořit smečka a najednou, mimochodem ta smečka je i báze zákazníků, z který se vlastně jako rekrutují lidi, kteří vlastně nejenom vás podporují, ale i se jim občas něco hodí z toho, co nabízíte a pak si to jako koupějí. To je to, jak si vytvořit práci. Je mi trošku rozumět zase v tempu. Blbý, co? Nebo ještě to proberem. A teďka ty složenky už jenom. Poslední. Jak teda vlastně zmírnit dopad, protože jsme všichni, že jo, můžete buď se zaměřit na to, jak teda vydělat, anebo taky na to, a ne nebo, a taky na to, jak vlastně to trošku ponížit, protože obzvlášť, kdo jste v nějaký korporaci a chodí vám každý měsíc ranec, pořádnej, anebo nějaký odměnky a akcie a tohleto všechno, tak se vám možná stalo, že máte rozežraný břicho. Že ten vlastně systém je stejný, jako když hodně jíme. Že se nám nafoukne břicho a my jsme vlastně zvyklí, že všechno si pohodlně zaplatíme, nakoupíme a vlastně nemusíme přemýšlet. Akorát, že když by z toho kolotoče chtěl někdo vyskočit, tak pak dost často vyskočíte do něčeho, kde bude těch peněz míň. Vys fenomén práce na hovno, že čím je ta práce smysluplnější, tím tam může být méně peněz. A teď pokud máte rozežraný břicho, jste zvyklí na 5 stejků a teď už máte jenom na jeden, tak tam může být jako vlastně pnutí trošku. Proto vždycky na tom důlku se snažím říkat prachy na prvním místě. Je potřeba vlastně jako ohlídat si ty náklady, uvědomit si, kolik já vlastně potřebuju, za co platím a ten přechod k tomu důlku. Já nevím, pokud jste osobnost jako já, kdy vlastně nevidíte detaily, tak do toho jdete třeba, ale spíš bych se přemlouval za to do toho jít opatrně, protože jsem zažil hodně lidí, kteří vlastně dali výpověď a za půl roku pokorně se vrátili do korporace, protože jim došly prachy. Tak přijde mi důležitý, protože žijeme v kapitalismu, ty věci jsou za peníze, je to hodně zkomodifikované, tak si to jako ohlídat.
Přijde mi důležitý začít rozlišovat potřeby a tužby, co já teda vlastně potřebuju a po čem vlastně jenom toužím, protože jsem někde nějak odpojený od sebe, protože mám prázdno. Hrozně důležitý, co vlastně potřebuju, co jsou mý nutní výdaje. Hrozně se mi v životě osvědčilo zrušit mý zákaznictví u korporací. Korporace jsou extraktivní systém, který se snaží ze mě vytáhat prachy. Takže kde to šlo, tak jsme se jich zbavili. To znamená, veškeré jídlo dneska máme od lidí mimo korporace. Nechodíme do supermarketů, nenakupujeme u potravinářských firm. Připojení na mobily máme u něčeho, co se jmenuje CallPro. Potom, co jsme si zkusili T-Mobile a Vodafone a tam i tam nás vojili. Škáda, to mám popsaný v knize jako kapitolu. Velmi mě láká komunitní energie, což je teďka veliký téma. Myslím si, že to bude budoucnost. My to dneska ještě neumíme, nakupujeme u Inoji a taky to jako není moc pěkný. No, prostě kde to jde, tak prostě ponížit tu korporaci, nahradit něčím místním, něčím, kde vlastně známe toho dodavatele. A kde to je ten reciproční styl, ne ten extrakční, kde se ze mě snaží vytahat prachy. Tak, pak je tady něco, to vám taky pošlu, pyramida konzumu versus pyramida soběstačnosti, kde je hezky znázorněný graficky, že my když něco potřebujeme v naší společnosti, tak si to máme koupit hned. Pyramida soběstačnosti radí použít to, co máš nejdřív. A pak je několik levelů, kdy teprve až všechno, když zkusíte půjčit, sdílet, opravit, vyrobit, já nevím co všechno, tak teprve potom si to dokoupit. A taky to vlastně dělá divy. Taky vlastně bohatě jsme to otestovali. Přijde mi hrozně důležitá lokalizace. Začít žít, kde bydlím. Začít se propojovat s lidma, kteří jsou kolem mě. Začít uzdravovat rodinu. Pokud někdo nemáte úplně rozbitou rodinu jako já, taky začít uzdravovat. Tak, abych se posunul zpátky tady do té nepeněžní ekonomiky, do té lidské. Vzpomínáte tam na to, tohle. Že čím více známe, tím více. A my jsme třeba příklad, tady na to není dneska čas, ale že spousta ekonomiky v naší domácnosti je nepeněžní, protože máme síť sousedů, s kterýma vlastně funguje hodně věcí na nepeněžní bázi. Přijde mi, že je hromada nepeněžní ekonomiky, kterou úplně jako nevidíme. Je to hezky, se to dá vidět na cestování třeba. Kdy v komerčním režimu na volném trhu si koupíte cestu, hotel, jídlo v supermarketech a prostě kupujete. A nebo zkusíte takový ty modely, jako je Helpex, Woofing, Trusted House Sitters teďka vyzkoušela kolegyně, kdy vlastně jedete na určitý čas do luxusní vily někde v Alpách výměnou za to, že tam pohlídáte kočičku. House Sitting. Jsou různé stránky, ona vyzkoušela Trusted House Sitters, pak je Mind My House, pak je Find a Crew, myslím. Znamená, že jsou kapitáni, kteří hledají posádku a vy prostě si odpracujete vlastně tu plavbu na lodi, čí je to vážně. To je hromada takových vlastně sdílecích služeb, který vlastně na tom cestování, řekl bych, že to je jako hezky vidět. A dá se to aplikovat na spoustu jiných oblastí života. Velmi moderní dneska je to, co vlastně pro mý babičky bylo úplně normální, dneska se tomu říká minimalismus. Prostě normální, prostě potřebujete míň, bydlíte v menším, jo, neprasíte tolik, nenakupujete blbosti, které nepotřebujete. A pak jsou tady takové ty formy sdílení, pokud jste v nějaké té sousedské komunitě blízký, tak vím voli, který sdílejí auto, my sdílíme sekačku třeba, že tři lidi vlastně mají jednu sekačku, kde na nějakých domluvených prostě pravidlech tu sekačku používají. A není to tak, že máme ještě takový legrační malý zahrádky, jo, to ještě by bylo úplně trapný, kdyby jsme každý měli svoji. Ale máme tam sousedy, který mají svoje. Takže to byly nějakých pár jako typů na téma složenek, jenom myslím, že stačí si to dát do hlavy a člověk to začne vidět, že těch cest jsou prostě mraky a že i kontext tomu přeje celkem, že jsme v době, kdy je prostě potřeba šetřit. Tak a to je všechno. Já jdu jenom s dovolením nějaký shrnutí tady. Důlek, nová práce. Aby to bylo postavit na našich přednostech, aby nám to dělalo radost, aby to bylo někomu užitečný, aby to zmírnilo dopad toho zdražování. Tak 7 bodů. Pokud chceme se skočit ze žebříku do důlku, tak je nutný prohlídnout tu hru, která se tady hraje, protože ona má spoustu skrytých, vlastně nevědomých,
mechanismů, který nás vlastně tlačí do něčeho, v čem nechcem být. Myslím, že je důležitý to prohlídnout. Myslím, že je důležitý si dovolit jít za tím, co mě volá, za tím, co mě těší, s tím, že mě to hlásí tělo. Ono mi to hlásí furt, jenom začít vnímat. Nevím, jak to, kdo umíte, jak jste kdo napojený na svý tělo a že metod napojení se na tělo je hodně. Myslím si, že velmi pomáhá, a to mám jako otestováno na vlastní rodině, žít, kde bydlíme. Protože to, že já se tam vlastně zapustím tam kořeny, to je otázka toho, kam patříte, kde je váš domov, jestli si umíte tohle zodpovědět. Víte to, že spousta z nás dneska jsme bezdomovci. Že já jsem třeba původem ze Sudet, Lanškron se to jmenuje, vlastně dlouho jsem hledal, kam patřím, teď zakořenuju tady na jihu Prahy 10 let, protože jsem si našel Péťu, ta je z Prahy, tak prostě patřím sem, mý děti už jsou Pražáci, už jako představa, že byli někde jinde, tak co? Jsou zvenková, jsou divný. A Prachy na prvním místě, důležitý princip jenom připomínám, protože jak říkám, zašel jsem hromadu lidí, kteří pokorně vlezli zas do vydělávání. Myslím si, že je důležitý se povědomovat těm vlastním traumatům, protože čím víc to člověk zahojí, tím víc je tam ta opravdovost, tím víc je tam opravdovost, tím víc je to prostě tak, jak to má být. Je tady ta otázka, kdo jsem a co potřebuju. To si myslím, že je to, co bychom si měli pokládat, kdo jsem a co potřebuju. A pak chci jenom říct, že mainstream nechce, aby jsme to zjistili, kdo jsme, protože čím víc to zjistíte, tím spíš nebudete kupovat krámy, který nepotřebujete, tím spíš nebudete chodit do práce, kterou nesnášíte, abyste si vyrovnali lidem, který nemusíte, protože už se vás to vlastně nebude týkat. Protože když se zahojíte, tak nemáte lidi, který nesnášíte. Vlastně to je už úplně o ničem jiným. Tak, to je všechno. A máme tady 20, tady ještě s nějakým tím nošením židlí a tak dále, aby jsme byli pryč. Tak řekněme 20 minut, pojďme to ještě nějak probrat. Pojďte mi říct, jestli mi bylo rozumět, jestli jste si z toho něco nabrali. Bude tady teda to video, který snad se povede. Já vám pošlu, tady mám 4 celkem odrážky, co vám pošlu vám, co jste byli registrovaný na mým webu, jinak nemám kontakt. Takže to bude možná pod video, to dáme asi. No, to se budu, tím to pojistíme, že jo? Dáme link pod video, jo. Tak co? Tak bylo to k něčemu, nebo? Nabrali jste někdo něco? No. No, můžu jenom, když bude diskuze, takže bychom nahráli ty otázky teda. Buďte tak hodní, máme druhý mikrofon, podejte si ho. No. Ať je to i na tom záznamu. Můžu jenom mluvit. Do toho, no. Tam je to kovový, tam je mikrofon. Tam. Mně to pojmenování Dulku trošku rezonuje se slovem Ikigai. No, je to stejný model. Nevím úplně přesně, z čeho se sestává, ale myslím, že ty elementy jsou stejný. Mm-hmm, ok, díky. Mm-hmm. K tomu pojmu komodifikace, vlastně jeden aspekt, který nebyl úplně zmíněn, nebo ta úvaha je jako časový aspekt, protože chápu smysl, že teda třeba služba, kterou si nemusím koupit, můžu si udělat sám, byl tam ten příklad s instalatérem, můžu říct sousedovi, pomůže mi, prostě popravíme záchod společně za 2 hodiny. Na druhou stranu můžu za půl hodiny si najmout profíka, který mu za to zaplatím, jo. A hodinu a půl můžu strávit s dětma, s kamarádama, přesně, něčím, co mě baví, přesně. Protože někdo to umí prostě dobře, rychle a ano. Efektivně. Jo. To nebylo moc jako řečený. Jo. Takže... Tak děkuju, že to doříkáváte, protože přesně takhle to je. Žijeme v kontextu, kdy máme možnost této volby. Takže já neříkám, že prostě pojďme si všichni teďka všechno matlat sami. Vůbec ne. Ne. Jako nerozporuju to, ne. Ale jenom myslím jenom... si, že někdy je důležitý zvážit třeba no. Jako jo. Pro a proti. To ať si každý z nás rozmyslí. Já jenom se snažím akcentovat to, že vlastně životy většiny z nás jsou tak komodifikovaný, že už to vlastně jinak nedokážem. A třeba ten instalatér, to je něco, co já aktuálně řeším, nebo vůbec řemeslníci, nevím, jakou máte zkušenost, že co se týče řemeslníků, tak vím, v síti sousedů máme lidi, kteří něco umějí. A když přijdou, tak prostě oni to udělají dobře, z pravidla za to buď nic nechtějí, nebo je to nějaká kamarádská cena. Versus, když se najmu někoho anonymního, tak je to většinou jako tak špatný. Moje zkušenost. Jo, že je to drahý, blbý, spousta keců a teď mi nezvedají telefony třeba. Dost často se mi stává, teď mám firma Kordako, to je tady někde sídlej Břevnov, udělali nám desku v kuchyni, ono to popraskalo a paní mi teď nezvedá telefon třeba. Jo, tak vy to dělají děti, že jo, vlastně dospělá paní mi nezvedá telefon. Já to jenom prostě potřebuji opravit a my to i zaplatíme, ale prostě nezvedá mi telefon. Takže já tam mám prasklou desku a už jako nemám nervy volat ani.
Jo, a tohle si mi prostě soused tohle neudělá. Sousedovi bylo trapně. Takže jenom děkuju, že jste to řekl. Je důležitý. No. Říkejte, povídejte. No, to jsme všechno, ne. Já bych chtěla asi poprosit od nějakých pár tipů na třeba to zdravé jídlo a propojování s těma komunitama, co už trošku žijou tím nějakým zdravějším životním stylem. A já nevím, jestli tady parta vnímá, že existují tady nějaké paralelní společnosti, které už trošku jako se snaží být mimo ten systém, tak jestli třeba máte nějaké tipy, kam se zaměřit, abychom se jakoby trošku stali víc soběstačnými. Vím, že už jako je fura lidí, že si vyměňují sazeničky, jo. Semínka si schovávají, nějak si je mezi sebou dávají. Tady v knihovně je semínkovna, že jo? Jestli by bylo možný pár tipů třeba tam dát do toho. Pošlu vám to, vydali jste knihu. Aby jsme se nasměrovali, že všichni většinou kupujeme v těch hypermarketech a to je vlastně špatný a teďka dokonce se proslýká, že otrávený a podobně, jo? Že jsou tam to, z toho alergie a podobně. Děkuji. To byl můj důvod, proč jsem se rozhodl to udělat jinak. Komunitou podporované zemědělství je taková pěkná metoda, která tady zažívá rozmach. Vy znáte, to je vlastně, dáte dohromady pár rodin, najdete si přímo sedláka a on vám vlastně dodává. A KPZ po Praze je X. Máte KPZ info, tam najdete si v adresáři kde a jedete. Jako tohle je skvělý začátek. Já to tam, mám to tady napsaný, link na tyhle ty projekty. A třeba v naší podobě je to dneska symbioza asi 70 modřanských rodin, kde my už nemáme sedláka jenom, ale vlastně si pomáháme vlastně prakticky se vším. Pak jsme tady spolu zakládali na Florenci obživu, to je spolkový obchod, který spolu vlastníte, když tam nakupujete nebo tam dodáváte, platíte pravidelný měsíční poplatek a v rámci toho kupujete bio, víte od koho, bez chemovobalů, za velkou obchodní ceny. To je druhý náš jako důležitý zdroj. A pak máme vlastně taky jako spřátelného sedláka, my hodně zavařujeme, fermentujeme, sušíme, takže když je nějaká nadprodukce něčeho, tak ona to tam navalí a my pak vaříme. Rajčatová vomáčka je třeba jako je náš jako rituál, 200 kg rajčat vlastně zavařujeme každý rok a pak z toho nějak vlastně v rámci rodiny i široké rodiny fungujeme. A je to taky, nejenom, že se dostanete ke skutečnému jídlu, máte pocit, že ty peníze přišly někomu, komu posloužejí, ne někde vlastně nějaký anonymní daňový ráje, taky myslím, že podstatný, tak je to vlastně děkuju, že jste to řekl, jo, protože aby to neznělo, že bychom se měli všichni na všechno vyprnout a začít vařit rajčata teďka, ale chci říct jenom, že kolem toho jídla, ať už pěstování, zavařování, fermentování, sušení, sbírání bylinek, hub, to je takovej zdroj šťavnatý skvělý práce, co se týče té náplně, že já jsem za to šťastný, že můžu. A chce to samozřejmě míru, jako já se dovedu taky jako přeurvat. Pošlu, dám to tam teda, jo? Bude to link na přílohu knihy Naše budoucnost je lokální, kde jsme se snažili zmapovat tyhle ty okrajové iniciativy. Nebude to jenom o jídle. Bude tam i bydlení, jsou tam jiný aktivity. Jinak děkuju, že vás to zajímá, že jste tady. Já jsem tak rád, jakože, že každá další duše, která bude dělat to, co má napsané na čele. Zmrzlina na Braník, Veronika Zubařka. Asi vyvinou brzo. Ještě asi není, ale myslím si, že umělá inteligence se vyvíjí takovým tempem, že nám to brzo oznámějí. Myslím. Otázka je pak, jestli s tím budeme umět naložit. Ale myslím si, že okolí nám to hodně dává najevo. A pak, když se naučíme si všímat toho, co naše tělo, tak nemusí to být... No, blbý a těžký je, a to možná ještě důležitý říct na závěr, že vlastně ta komodifikační síla kapitalismu vlastně je tak silná, že umět se uživit tím, co vás opravdu těší, není jako pro každýho, bohužel, pokud nezměníme kapitalismus. A je to těžší a těžší. Je možné, že někdo má paduky? Jasně, pardon, děkuji, to jsem taky neřekl. X, no. Já se jenom rozhodnu z té škály. A někdo z toho viní to, že jsem blíženec. Nevím, je znám, nerozumím v tomhle smyslu. Je možný, že má
někdo dva důlky. A já říkám, že důlků je vlastně může být nekonečné množství. Já jenom, co se týče vlastně obživy, protože žijem v kapitalismu, máme složenky, tak jsem si vybral důlky, které jsou pro mě tou profesí, kde vlastně se to snažím pak protáhnout až do té nabídky. Že vlastně nabízím knihy, máme knihy, ty jsou to hlavní, co nás živí. A tohle je spíš vlastně jako legrace, to je takový jako 3,50. A vlastně ty knihy, co já píšu, tak ty mě taky živějí docela. Jinak já jsem tady s tím nezamával. Tohle byl takovej 2012 a už to teda, kdybyste to někdo chtěli, tak už je to jenom jako e-book a první třetina je přepsaná do téhle knihy. Takže tady vlastně přínosem téhle knihy je ten praktický manuál, což je poslední třetina té knihy, což mám už jako dlouho v plánu přepsat taky, aby se z toho stala samostatná kniha. Tohle byl takový jako pětiletý projekt, poslední, teďka nová. A tohle bylo předtím. 13 000 dní je tolik času, kolik zbývá třicátníkovi v Česku do smrti. To nám tenkrát s kamarádem bylo. Tak jsme to tak nazvali. People.com se to jmenuje. Takový malinký, ve dvou to děláme, máme pár knih. No, takže to máme vymyšlené tak, že nás vlastně nakladatelství živí a pak máme hromadu různých neziskových, hezkých aktivit, kde si vlastně můžeme hrát tím, že to máme nastavený, takže složenky vlastně máme docela ošéfovaný, vlastníme bydlení, to je jako teda velký dar. Vzhledem k tomu, že já jsem hákoval v korporacích, kde mojí úlohou bylo manipulovat lidi, aby si kupovali krámy, které nepotřebujou. Proto k tomu tak tíhnu, k tomu tématu, že se stydím a snažím se to jako odčinit. Ale díky tomu máme bydlení, pardon. Můžu se já ještě zeptat, já mám pocit, že máte trošku stejný model, že vlastně díky tím, že jsem dělala v korporaci, jsem se ale zařídila to bydlení, díky kterým už teď můžu jako dělat ty věci víc pro záhu? Je to bydlení je průser, pokud ho člověk dneska nevlastní v tomhletom systému, bohužel v této zemi ještě. Kde vlastně jsme postavili soukromý vlastnictví na piedestál, cokoliv veřejného, městského je pro nás komoušsko, to jako nechcem, tak pak lidi, co vlastně bydlení, jsou úplně v jiný hře, než lidi, kteří bydlení nevlastní. To je průser veliký. Takže ano, no, myslím si, že jako dobrý. No. Otázka ta cena, kterou jsme za to zaplatili. Ale bylo, mléko se rozlilo, nemá smysl brečet na tím. Bavilo to teda někoho? Jo. Nikdo neviděl, jsem tady žádný padající oči. Což teda my v systému my umíme, jako se tvářit, že dáváme bacha, že jo? Protože ve škole člověk musel. Jakože, vzpomínáte třeba, člověk zívnul. A když zívnul, tak pak ještě jako zakýval třeba, že jako dává bacha. Aby bylo vidět, že je tam. To jsou takový pěkný věci. To je asi na podzim zase, někdy v říjnu, no, že vždycky se snažím dvakrát do roka, někdy jednou do roka. Jo. Teď nějak, já nevím, jak se dostanu k počítači, příští týden najdem nějaký termín. Co témata nebo Ecovillage a Ecovillage, jakoby skutečně komunitní systémy? Já jsem velký fanda. No, ne, já jsem byl jediný na severu státě New York, Ecovillage Ithaca. Byl jsem tam proto, že jsme tam byli za autorem jedné z našich knih, dvakrát, naposledy v říjnu. A kdo to neznáte, tak je to vlastně takový moderní způsob uspořádání bydlení, kdy každý má soukromý prostor. V jejich formě, ta jejich forma je městská. Přestože se to jmenuje ekovesnice, tak je to vlastně spíš co-housing. Každý má nádherný pasivní barák, ta vesnice se stává ze 3/4. Není to moc velký, je to prostě, nevím, v každé čtvrti 20 baráků třeba. A v každé čtvrti je common house, společný veliký dům, kde máte profesionálně vybavenou kuchyni, obrovskou jídelnu, hromadu zašívárníček, internet. A tam se ty lidi vlastně, jsou tam nějaký prostě společný véči, společný akce, debaty. Můžete tam ustálit svoji návštěvu, když ji nechcete mít doma. A je to vlastně, je tam spousta krásných věcí, především když máte děti nebo starý rodiče, protože tam je ta smečka. Zároveň tam máte ten soukromý prostor. V tom je to kouzlo, že lidi mají soukromý prostor, ale zároveň, když chtějí, tak můžou vylízt do toho společného, což my většina z nás nemáme. Většina z nás máme ten soukromý jenom. A pak zatím společným jezdíme, tyjo, kam, že jo. No, ale
musím říct teďka po těch 4 letech, co jsme se viděli, tak je tam spousta i věcí, které člověk nevidí. Jako, že to není tak ideál, že je tam spousta prostě jako i otazníků. Ale je to teda o několik levelů vejš než naše soukromí bydlení. No. Třeba to, že jim to stárne, že jsou pravidelně nějaký domy na prodej a lidi starší mají cash často, zatímco rodinky si musí vyřizovat hypotéku, takže ty lidi, kteří prodávají ten dům v té ekovesnici, to prodají těm starším. A najednou se stane, že tyhle kamarádi mají 2 děti a že ty děti už tam nemají vlastně děti, protože to zestárlo. A teď o tom jako debatujou, ty starší lidi se cítí dočený, že jako co, prostě mi tady to. A starý lidi to hodně přitahuje, protože tam je ta osamělost. Takže tohle tam řeší teďka, no. Ale je to možná proto, že to je mladý projekt, asi 30 let, takže ty děcka, co odešly, že děcka většinou odejdou, že jo? A ještě je to vlastně nepřitáhlo na zpátek. Ještě jsou jako vlastně ve světě. No a tady je Země souznění, u nás asi znáte ten projekt. Možná to jsou taky průkopníci tedy naši, mají nějakou, koupili bývalou sudeckou obec na Karlovarsku a jsou v nějaký fázi vlastně jako debat. Ale jinak tady, já bych dal dohromady asi 5 takových punkových projektů, nějakého sdíleného bydlení. Taky myslím, že to tam máme v té knížce. Ale když se podíváte na mapu tohoto sdíleného bydlení, tak od Aše dál je toho hromada. A u nás není jako de facto nic. Takže asi jako to Komoušsko tady jako nedůvěra. Mám pocit, že hodně soudíme jeden druhýho, jo? Že prostě ten má blbý myšlenky, ten je trošku moc fialový, ten je moc žlutej. Že k tomu musíme nějak asi dorůst. Ale děkuju, že to zmiňujete, protože to je jako... No. A jak to máte dneska, vzdělání, já nevím, ať už je pán schooling a jak k tomu přistupuje? No, samé dělá. Můžeš to mě nějak zpokovat? Jo, v esenci, jestli jsem chyt, vzdělávací systém, který dneska připravuje zadání, to je taky důležitý možná, je to tady kolik, 276 let starý, ten náš vzdělávací systém, povinná školní docházka. Úlohou tenkrát bylo výchova dělníků pro tehdejší rozjíždějící se průmysl a vojáků pro války. To bylo zadání. Jak šel čas, přibyla ještě jedna úloha nevyřčená, nemluví se o tom. Většina lidí odjíždí do zaměstnání, dominantní způsob obživy, potřebujeme hlídací službu pro jejich děti. Takže státní školní systém je hlídací služba pro děti zaměstnanců. No, teď, protože tady máme tenhle ten mocenský systém, který vlastně potřebuje ty dělníky, tak o co je tady větší moc, o to je menší pravděpodobnost, že se zadání pro vzdělávací systém změní. Oni žádný absolventy Summer Hillu, Sudbury, homeschoolingu nepotřebujou. Oni nepotřebují žádný vlastně kreativní celý lidi, kteří jsou napojení na sebe. Oni potřebují ty dělníky, kteří budou nakupovat, kteří budou pravidelně chodit k volbám a budou tam hrát tu hru na pravici a levici a vybírat si ty kluky z plakátu. To potřebujou. Ale pokud my máme vlastně mít nějakou budoucnost a že jsme dneska ve stavu, kdy už vlastně jde o přežití tohoto druhu, kdo jste viděl Extrapolations, Předzvěsti, můj oblíbený depresivní seriál teďka, tak vidíte, kam až to může jít. Takže já si myslím, že jedna z věcí, která se musí změnit, je právě ten vzdělávací systém, kde to základní, co se musí změnit, je to, že přestane být povinný. A že základem bude sebeřízení. Máme tady hlavní ideoložka vlastně tohoto přístupu, je Jana Nováčková, vydali jsme jí knížku, kterou spolu, je to náš největší bestseller, to je pro mě obrovská naděje, že lidi čtou tyhle ty knihy, jo, že to se prodává po stovkách. A pro mě od Jany Nováčkový přišlo jedno, já to teď všude vyprávím na všech besedách, že jsem od ní dostal právě obrovský aha. Je to sedmdesátnice, vlastně celý život se snažila vlastně o reformu vzdělávacího systému, kterou dneska vidíme v Montessori, ve Waldorfu, takový to bez známek, na koberečku, tykáme si s učitelkou, neporovnávat děti, nechválit je před nastoupenou jednotkou, netrestat je před nastoupenou jednotkou, všechny ty hezké věci. A až jí došlo v relativně pozdním věku, že vlastně se tím nic nevyřeší, že se to změní jedině tehdy, když se zruší tohle a děti si budou moct spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým budou dělat.
A teďka ona je jako největší tady tahoun toho, týhletý jako proměny, týhletý, jako bych řekl, i revoluce, že se to, toho tady děje strašně moc. Pro mě je to obrovský zdroj naděje, když vidím, co se stalo za posledních 10 let v alternativním školství, že tady máme asociaci demokratického vzdělávání. Na posledním srazu prej bylo 90 lidí už. Před já nevím, kdy založili Donum Felix a Ježek v kleci, to byli první. Já nevím, jestli to 7-8 let, jakože to není zas tak dlouho. A vytvořili kuchařku, kterou kdo chce dneska založit Sudbury, tak prostě tady máš kuchařku a jedou. A systém už je na to naučený, už vědějí, že tady jsou nějaký Sudbury školy. Takže tohle já jsem obrovský fanda a snažím se někde, kde to jde, tak přidržuju tašku prostě a snažím se šířit ty knihy, které tomu pomáhají. Měli jsme svobodu učení třeba, to byl takový manuál pro ty svobodné školy, to je teď vyprodaný, tak přemýšlíme, že bychom přeložili něco ze Sudbury. Víte Sudbury všichni, co to je? Ne. To je škola z 60. letech východ Spojených států to vzniklo, nedokážu vyslovit ten stát nikdy. A je to škola, kde máte jenom dvě pravidla, musíte tam chodit v nějakým tom stanoveném čase a můžete si tam dělat, co chcete, tak, abyste nenarušila práva ostatních. Nejsou tam osnovy, nejsou tam předměty, není tam povinná výuka, nejsou tam učitelé a funguje to. Má to už vlastně, těch škol je habaděj po celé planetě, má to mraky absolventů. A prostě to funguje. Je to nejsvobodnější vlastně formát. Přijdete tam do takovéhle školy a teď si říkáte, ty, to je chaos, to je hrozný. Ale když to trošku vlastně pochopíte, tak je tam neuvěřitelný systém zatím. Ale je to úplně jiný systém, než na který jsme zvyklí. Nejsou tam ty mocný a bezmocný. Je tam prostě spousta takových jako mechanismů, který to držejí vlastně jako pospolu. A to, že to je vlastně... Sudbury, jak je, není legální v Česku. Spíše to jako Summerhill, je potřeba, aby tam byly nějaký ty nabídky. Ale to, že to jako v Česku jde, to je prostě... Takže děkuji, že jste to zmínil, protože to jsem se úplně zaradoval tady na závěr. Hezký. Co? Respektovat a být respektován. Původně to byli 4 autoři, teďka to napsala s paní Nevolovou, teď jsou 2. Což je taky, jako vemte si, jak moc my žijeme dneska v despektu tady, jako když si pustíte média, když kouknete na sociální sítě, tak vlastně jeden uráží druhýho, máte pocit. A teď tady jako kniha o respektu je náš největší bestseller. Chápete to? Jako něco se děje, je to dobrý. Já se raduji. No, asi jo. Tak jo, tak já nevím, chce někdo ještě poslední otázku, aby jsme stíhali to tady odníst, nebo já se loučíme? Já ještě dodal knížku No Future od Boba Kartelsač, udávám Ondřeje Kámiu, který se tady tak snaží se způsobem něco dělat, byť trošku jiným způsobem, ale má nějaký jako pěkný jako myšlenky. A vy jste říkal, že tady to eco-friend nemůže, nebo ta eco-friend nemůže moc fungovat. A narazím i na to, že my jsme jako trochu introvertní Češi. Ale já si myslím, že ta pravda je ještě mnohem jako smutnější. Je mi 30 a já jsem vzpomenu, která si nedokážu napočítat, kolikrát já jsem slyšel, já nesnáším lidi. Někde jako v naší kultuře. Někde od mých kamarádů známý. Ojo. To si myslím, že pokud se tady to nezmění, my tady na sebe budeme koukat jako přivěděma očima. Každý z nás tady sedí. A můžu zkusit skončit optimisticky, že navážu na vás. Já si totiž jako jedna z mých dalších nadějí je právě to téma traumatu. Říkal jsem, ne, ale ono to bude pozitivní, uvidíte. 95% vlastně na nás spadlo od těch předků, a že tady toho bylo, že jo, prostě komouši, druhá světová válka, první světová válka, prostě hrůzy, o kterých netušíme, co ty naše babičky, prababičky vlastně a pradědové zažili. A teď to je na těch individuálních úrovních. Já jsem vlastně, mám pěkný ranec věcí, které potřebuju v sobě vyčistit, abych to neposílal dál a něco samozřejmě pošlu. Je to na úrovni rodin.
A je to samozřejmě vlastně na všech úrovních, to znamená i na té národní. My tady máme mraky traumat. Máme tu 68. rok, je obrovský trauma, který vlastně jakoby potřebujeme zaléčit. Vidíte Ukrajina, Rusko, jak vlastně, co z nás vlastně jako úplně bezmyšlenkovitě jako chytlo ten příběh a bojuje proti Rusům, protože to jsou ty, který nám sem přijeli a obsadili nás tady. Sudetský Němci, takový to, ten 45. Ten vlastně jako odsun, další trauma vlastně úplně jako nevyřčený. Že je tady hromada věcí, které, když bychom pochopili, že to je trauma, máme dneska neuvěřitelný know-how. My teďka vlastně vydáváme pátou knihu už o tom. Jo, a zase, podobně jako paní Nováčková, bestseller jak blázen. Jo, prostě, že tam je moje naděje, že se i my tady posuneme. Že prostě, že je tady spousta takových fakt jako divných věcí. Ale myslím si, že jsou právě z toho, že vlastně jsme je nezaléčili. Že je to tady jako nemocný, no, v něčem. Strašně se o tom začíná mluvit. No, už v mainstreamu i. Tak. Nám ty knížky, ten Gábor Maté, to prostě byla okrajová literatura. Pak přišel film Moudrost traumatu. Jestli jste neviděli, tak se mrkněte. To je oči otevírající. Najdete to na moudrosttraumatu.cz, je to tam, myslím, že volně ke zkouknutí. A vlastně nám dneska píšou doktoři, terapeuti, vlastně ze státní správy a děkujou nám. Za to, že ty knihy vlastně v češtině existují. V knihovnách se na to stojí, jsou pořadníky vlastně na to, jo. To taky prostě jako to půjde. Já jsem si úplně tady nadchnul dneska, to je dobrá přednáška, dobrý sraz. Já jsem většinou takový pesimista, tak vám děkuju. Hele, už teda není čas, takže kdo bude, no. No vidíš, se posouvám. Posouvám se. Děkuju, já taky nemám depku, já se raduju.